Zdravím vás, vážení diváci a posluchači. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. Mým dnešním hostem je Ondra Stárek. Zdravím. A já nějak asi popíšu, jak k tomu došlo, protože jsem musel pana Stárka trochu překecávat, aby tady vystoupil. Jak jistě víte, já občas diskutuju s objektivisty a už se jich tady na té židli nebo na jiných místech vystřídalo víc. Často mě odkazovali na pana Kinkora, který, když tady potom byl, tak spoustu otázek, které jsem mu kladl, tak mě ty odpovědi malinko zklamaly v tom smyslu, že jsem je úplně nepochopil. A vlastně já tomu objektivismu pořád chci dávat šanci, protože mám pocit, že tam je spousta zajímavých myšlenek v tom, jenomže často to objektivisti podávají způsobem, který je pro mě neúplně srozumitelný, a když jsem pak četl komentáře, tak pro vás asi taky. A Ondra Stárek napsal na to téma článek, tuším, že to byl nějaký článek. A tam jste vlastně popisoval, proč s panem Kinkorem v některých bodech nesouhlasíte. Já jsem se snažil popsat vlastně to, co tam byl takový ten kámen úrazu toho prvního videa, a to byl tím arbitrární výroky, že, což si myslím, že pan Kinkor nevysvětlil, nebo aspoň ne tak, aby to normální člověk pochopil, takže to bylo. A mně se právě hodně líbilo to, že z toho vašeho článku mi to najednou začalo dávat větší smysl, ale vy jste se zdráhal vystoupit a nakonec jste si to rozmyslel, což jsem rád. Já se jako nepovažuji za nějakého objektivistického specialistu, spíš jsem jako člověk, který ho zaujala tam objektivistická morálka, takový systém, který mi přišel, že podle něho by bylo jako pro mě dobrý žít. A k tomu přišel samozřejmě, ten zbytek. U objektivismu je to takový, že když si jako zvolíte nějakou část, tak automaticky vám tam dojde celý zbytek. Podle mě ta vnitřní logická struktura objektivismu je taková jako neprorazitelná, nebo aspoň zatím jsem tam žádnou chybu někde neviděl. Takže jsem musel samozřejmě si přečíst něco víc, než jenom tu morálku. No. Takže. Dobrá. A mě vlastně zajímá, vy sám se za objektivistu považujete? Snažím se tak žít, nebo prostě snažím se tak přemýšlet, takže ano, považuji se sám za objektivistu, ale nepovažuji se za filozofa, jako člověka, který se jako zabírá nějakými filozofickými abstrakcemi, spíš je to pro mě jako praktický nástroj. No. Dobře, a jak byste teda objektivismus popsal? Já tuhle otázku vždycky objektivistům na začátku dávám. A já chápu, že to je komplexní, ale prostě když byste měl třeba, já nevím, v 5, 10 minutách jedno, prostě v nějakém takovém časovém horizontu popsat třeba i někomu, kdo to fakt jako nezná, jo? Protože já si myslím, že spousta diváků to do nějaký míry zná, spousta diváků má o tom nějakou zavádějící představu, ale určitě se bude koukat někdo, kdo neví vůbec. Takže když bych teďka byl člověk, který se nikdy o objektivismu s nikým nebavil, nikdy o tom nic nepřečetl, a teď bych vám řekl, co je teda ten objektivismus, tak jak byste mi odpověděl? Tak asi bych začal stejně jako pan Kinkor, že to teda nějaký filozofický systém, který se skládá z metafyziky, epistemologie, pak té morálky nebo etiky, což je to pro mě zajímavý, pak případně ještě potom je tam nějaká, že, filozofie politická nebo estetika, to už takové části, které už mě nezajímaly. No a když bych teda specifikoval spíš tu morálku, tak je to vlastně morální systém, který on se dost zdráhá, nebo spíš dost je v rozporu s tím, co běžně lidi berou jako morálku. Je to systém postavený, který vlastně vyznává nějaký racionální egoismus, to znamená jednání ve vlastním zájmu. De facto objektivismus silně odmítá altruismus, odmítá spoustu dalších věcí, které v dnešní civilizaci, hodně se levicově směřovaný, jsou běžný. A i to je ten důvod, proč teda mně se objektivismus takhle líbil, takže asi to není. Jo, je to zase další pohled. Já bych k tomu jenom popsal, že pro mě třeba vůbec, když se řekne ego nebo egoismus, a vlastně ono koneckonců i ten altruismus, tak mám trošičku pocit, že to že jsou to slova, které se používají v tolika různých významech, že si pod tím člověk málo kdy něco představí, nebo takhle, když řeknete vlastně egoismus ano, altruismus ne, tak já když vím, že jste objektivista, tak vím, co tím myslíte, ale myslím si, že spousta lidí by si pod tím představovala něco jiného, než tím myslíte. Je to úplně přesně, podle mě je to jeden z problémů, řekl bych, objektivismu jakoby ve vztahu k okolním, k lidem venku, je, že spoustu slov, termínů používá v jiném významu, nebo třeba aspoň ignoruje nějaký negativní konotace, jako třeba v případě slova sobectví, jo, nebo právě jiný významy, typicky jiný význam má slovo život pro objektivismus. A myslím si, že třeba právě pan Kinkor nebo pan Zálom z nějakého, nevím, že se ani jako nepokoušejí, když jako mluví s cizíma lidma, tak se ani nepokoušejí vysvětlit, že vlastně mluví o něčem jiném, než si ty jiný lidi myslejí. Myslím si, že tady, když jako chcete sdělit nějakou myšlenku někomu cizímu, tak musíte mluvit řečí jeho kmene a ne to objektivistickou. Takže... Já si myslím, že oni právě často, a nemyslím, že jenom tyhle dva, ale setkal jsem se s tím u objektivistů častěji, že prostě říkají, že oni mají tu objektivní pravdu v tom, jak se ty slova mají používat, tak je tak prostě používají a ne... A vlastně nesnaží se o to porozumění. Co já chápu, když, jako takhle, když se v běžné řeči řekne, ono je teď zajímavé, že ego má nějaký význam v buddhismu, nějaký význam v objektivismu a nějaký význam ještě běžně mezi lidma. A když se běžně řekne, že jsem egoista a že jsem proti altruismu, tak se tím běžně myslí to, že jediný, co mě zajímá, jsem já a absolutně kašlu na to pomáhat někomu jinému třeba. Ale pokud dobře chápu, tak v objektivismu ten egoismus znamená, že sice všechno dělám pro sebe, ale to klidně může být i pomoc druhým. A altruismus znamená, že se nemám obětovat. Ano, je to vlastně asi dost přesně, takhle nějak by se to dalo říct venčí. V principu altruismus pro objektivismus znamená, že nějakou, je systém, kdy příjemcem prospěchu z vašeho jednání jsou všichni ostatní a ne vy. A ten... Egoismus, tak jak ho asi chápe většina lidí, je taková obrácená, že já jsem příjemcem prospěchu z jednání cizích lidí. No, to znamená z hlediska objektivismu vlastně altruismus a tahleta jakoby jiná forma egoismu je téměř to samé, jenom se handrkuje o to, kdo je příjemcem prospěchu a kdo je oběť. Ten objektivistický egoismus skutečně říká, že příjemcem prospěchu ze všeho, co dělám, jsem já, nikdo jiný. A tím podle toho žiju. A samozřejmě to neznamená, určitě to neznamená to, že ubližuju jiným, abych získal svůj prospěch. To by byl ten egoismus, který neodpovídá objektivismu. A samozřejmě to taky neznamená, že mě nezajímají jiný lidi. Že? Ale dělám to, o ty jiný lidi se nějakým způsobem starám nebo zajímám. V případě, že to pro mě má nějaký přínos, což samozřejmě neznamená finanční přínos, ale prostě jakýkoliv nějaký přínos v životě. Jako tohle si hlavně myslím, že je ultimátně vždycky pravda. Jako myslím si, že všechno, co dělám, dělám pro sebe. A i když budu, já nevím, pomáhat jiným lidem, když budu přispívat na charitu, když budu prostě se starat o něčí blaho. Klidně i tak, aby ten člověk o tom nevěděl, nebo aby o tom nikdo nevěděl. Často, když řeknu, dělám to pro sebe, tak si tím lidi představí přesně buď finanční zisk, anebo aspoň dávám teda někomu almužnu, abych u toho byl vidět. Ale dokonce i když jako já někomu něco dám, tak aby o tom ten člověk nevěděl, že jsem to byl já, nikdo nebude vědět, že jsem to byl já, bude to úplně třeba anonymní dar, tak stejně ve výsledku je to věc, kterou dělám pro sebe, protože ten důvod, proč to dělám, je to, že já potom nakonec budu mít z toho nějaký dobrý pocit. Takhle to objektivismus vidí, no. A je úplně jedno, jestli to děláte anonymně nebo neanonymně, i když jako vědomně se o někoho staráte, tak to ale děláte na základě toho, že ten někdo je pro vás v životě důležitý a vy se ho chcete v tom životě udržet. No, ale potom teda, a to by mě vlastně zajímalo, jak je to z hlediska objektivismu, to altruistické jednání. Vlastně já si myslím, že furt všechno dělám pro sebe, takže jak můžu vlastně jednat altruisticky? No, podle objektivismu vlastně jako nemůžete, to znamená, že vy se obětováváte a neděláte to pro sebe právě. Vy zahazujete svoje hodnoty, to, co vy jste s nějakým způsobem získal nebo vytvořil, nebo tak nějak zahazujete ve prospěch jiných lidí a vy sám vlastně se musíte obětovat. To je takhle altruismus chápem, teda objektivismus chápe altruismus. Tak. No to jo, ale já to vlastně nikdy neudělám, ne? Jakože když by to nic nepřineslo mně, tak já to vlastně ani neudělám. No právě proto objektivismus považuje altruismus za tak nesmyslný, že? Právě protože vlastně nejednáte v souladu s tím, s čím je člověk, že vlastně, že jednáte v rozporu toho, jak se člověk vlastně, jaká je jeho přirozenost. Jakým způsobem vás osobně obohacuje ta objektivistická morálka? Co z ní odvozujete? Nebo říkal jste, že je pro vás objektivismus nástroj, že to nemáte jako filozofii, nebo ona to je, ale jako, že vy nejste teda filozof podle vás, ale že to máte jako nástroj. Jakým způsobem vy používáte v běžném životě objektivismus? Objektivismus vás podle mě teda chrání před, abych tak řekl, divnýma myšlenkama. Že? Například pokud někde uslyšíte, že bychom měli zdanit bohatý, protože oni mají peníze, zatímco ty chudí je nemají, no tak to je přesně, kde vám bliká ten objektivistický červený majáček, protože ne, je to vlastně po vás chtějí. Nucení k tomu altruismu. Nucení k tomu altruismu. A vy najednou tady máte nějakou myšlenkovou základnu, na základě který dokážete říct, proč je to špatně, že jo. Tímco, když tam pod tím nic není, no tak se můžete, tak ta jedna strana říká, no dobře, ale to jsou to jejich peníze, ta druhá strana říká, no ale to jako jejich peníze nejsou podstatný, tady je důležitý, že jsou tady ty chudí a my jim musíme pomoct, že jo, to znamená, vlastně altruismus vás dokáže myšlenkově ochránit od těch podle mě objektivismus z cestných cest. No a jak byste třeba, když bych teďka já byl prostě nějaký socialista a řekl bych, je potřeba vás danit, protože jsou tady chudí lidi. Jak vy byste mi to pomocí objektivismu vlastně vyvracel? To si nejsem úplně jistý, přesně ten důvod, proč jsem se zdráhal. Ne, tak dobře, tak ale já vás nechci určitě tady grilovat, já chci co nejvíc pochopit to, co vy o tom víte a rozhodně není mým cílem tady dělat konfrontační debatu. V principu bych po něm chtěl vlastně znát celý ten myšlenkový řetězec, kterým ta jeho morálka k tomuhletomu cíli dospěla a kde vlastně začala. Protože objektivismus ty svoje myšlenky odvozuje vlastně od těch úplně základních metafyzických axiomů, objektivistických samozřejmě. A ten řetězec těch odvození tam nějakým způsobem je. On vlastně tvrdí, že ten objektivismus tvrdí, že právě to starání se, nebo ten egoismus, to starání se sama o sebe, není jim jenom, že oni někde objektivista ráno vstál a dospěl k názoru, že je to dobrý východisko, ale je to metafyzická danost, je to nutnost toho, co ten člověk, co znamená být člověkem a že pokud se takhle chovat nebude, tak de facto bude se chovat ve svém rozporu. No a když socialista tvrdí opak, no tak bych potřeboval vědět ten myšlenkový řetězec, z čeho vlastně vyšel. A objektivisti jsou přesvědčení, že samozřejmě nevyšel z ničeho, že de facto se jedná o arbitrární výroky, které nejsou nějak ukotvený v realitě. Dobře. K těm se ještě dostaneme, ale já bych se ještě chtěl, mě totiž zaujalo, že vy jste říkal, že ta politická filozofie vás tolik nezajímá, ale potom vlastně, když dáváme příklady z morálky, tak mám pocit, že o ní mluvíme. Politická filozofie samozřejmě vychází z morálky, protože ten politický systém musí být schopný naplnit jakoby umožnit lidem žít podle toho morálního kodexu, takže samozřejmě o ní nějakým způsobem mluvíme, ale já jsem ne, že by mě vysloveně nezajímala, ale prostě už mi jako stačilo přechroupat to, co jsem zatím si přečet a doufám, že aspoň nějak pochopil. A k ní jsem se ještě tolik nedostal a neměl jsem, tím, že řekněme nejsem politik nebo nemám takovýhle ambice, tak jsem ani jako se k ní nedostal. Mě by ještě zajímalo z tohoto pohledu, znáte asi libertariány nějak, nebo a teď spousta objektivistů, a mně přijde, že zbytečně se snaží vytvářet takovou propast mezi libertariánami, nebo zejména anarchokapitalistama, ale i jinýma druhama libertariánů a sebou, což mě přijde jakoby škoda. A chtěl bych se zeptat, jestli vy to vidíte podobně, nebo spíš smířlivě, když se, jakože cítíte si, že jste spíš jako na jedné lodi s libertariánama, nebo dokonce anarchokapitalistama, nebo spíš jako to berete, že jako občas se teda v něčem náhodou shodnete, ale vlastně je to úplně něco jiného. Tam je... Mně přijde, možná, že jsem mýlím, ale všechny vlastně tyhle ty libertariánský směry, klasický liberalismus, anarchokapitalismus nějakým způsobem podle mě vychází z pojmu individuální svoboda. Což tím se samozřejmě, to není v rozporu s objektivismem, ale v objektivismu ta svoboda je odvozená, to není primární východisko. A přijde mi, že tyhle ty směry, třeba to občas vidím na tom vašem fóru, že tam se skutečně najdou lidi, co jako začnou přemýšlet o tom, co to vůbec ta svoboda je, jak ji omezit, jak ji definovat. A v tomhle samozřejmě objektivismus nemá problém, protože k té svobodě nějakým způsobem došel. A myslím si, že ta propast mezi těma objektivistama je právě jakoby v té arbitrárnosti těch základních východisek těch ostatních směrů. Ale já osobně To je, netvrdím, že to oficiální nějaký stanovisko objektivismu, já to beru smířili. Vidím, že to je jako zhruba podobná grupa, akorát mi přijde, že ten objektivismus má něco pod tím, co ho jako k tomu opravňuje. No. Mně se vlastně, jako mně to připadá vlastně velice podobně a jsem vlastně rád, že vás to slyším říkat a doufám, že diváci taky, že slyšíme objektivistu, který mluví takhle, protože chápu, že tam máte jako jiný východiska, ale přijde mi, že potom je vlastně dobrý na tom stavět a nějakým způsobem spolupracovat, protože potom jako pro mě, jako když jsou lidi, kteří souhlasí se svobodou a chtějí, aby lidi byli svobodní, tak to, jakým způsobem k tomu došli a jestli si to myslí, protože to mají logicky zdůvodněný, nebo protože to mají intuitivně, to cítí, nebo protože prostě to tak mají nějak v sobě, tak je mi to vlastně pak ve výsledku asi jedno, pokud se shodneme na tom, co ta svoboda je a že ji chceme, a pokud neříkají svoboda něčemu jinému, ale v momentě, kdy jako vedle mě bude někdo, kdo třeba nebude mít vůbec žádný třeba argument, já jenom mám takový pocit, že bychom měli být svobodný, tak i ten člověk je pro mě pořád jako spojencem v tom, že nechce omezovat moji svobodu a já nechci omezovat jeho a vlastně v takovém případě chci s tím člověkem spíš spolupracovat, než se handrkovat a říkat mu, to nemáš třeba dokázaný nebo... No dobře, a pojďme se podívat k tomu odvození a k tomu vlastně začátku. Možná, já nevím, jestli chcete začít třeba tou arbitrárností nebo tím odvozováním té svobody, nebo vlastně, když se podíváme na ty úplný základy, na ty ještě nižší patra, než je ta morálka. To jsem se bál, že to přijde. Ale... Jako můžeme cokoliv, já vím, že jste jako hodně zdráhal jsem jí, takže vám to chci udělat co nejpříjemnější, takže když se vám něco nebude líbit, tak si řekněte a přeskočíme to třeba. Tohle to asi bohužel úplně přeskočit nejde. Já bych začal. V principu se vlastně musí v tomhle případě nějakým způsobem začít od té metafyziky, protože konec konců najdete i citáty Ayn Randové, která prostě tvrdila, že jejím cílem bylo vytvořit morálku, která je odvozená z metafyziky. Tenhle cíl je samozřejmě podmíněný tím, že vlastně všechny ostatní morální systémy plavou nějakým způsobem na vodě. Jo. To znamená, buď jsou to nějaký náboženský systémy, kdy vám tím základní východiska té morálky dal někde Bůh nebo někdo takovej, nebo pak, že když jsou to sekularizovaný jako nějaký další filozofický systémy, tak na mě to působí, že to, jako ty východiska morálky obvykle vymyslejí ráno, když se dějí na záchodě. No, s tím to nemá ten... Nebo třetí varianta, jak dojít k těm východiskům, je něco, co filozofové označují jako is-ought problém, to znamená, že sledujete, co se děje a v nějaký okamžik to překlopíte do roviny, že takhle by to mělo být. To samozřejmě ani akademická filozofie neakceptuje. Důvod je jednoduché, že stačí si představit, že jste německý filozof v té správné době, kdy je normální posílat lidi do plynu, tak to by asi ta morálka nebyla moc hezká. No a Ayn Randová teda chtěla vytvořit systém, asi se jí to snad doufejme povedlo, který nebude takhle nějak z ničeho, ale vyjde z toho, co je daný, to znamená, co naše realita je. A to znamená, teda objektivismus používá tři metafyzické axiomy. Objektivismus se k axiomům nestaví, že je to nějaké prostě tvrzení, které jste si zvolíte a pak z něho odvozujete, ale to tvrzení musí být nějakým způsobem zřejmé. Sice se nedokazuje, protože to je axiom, ale de facto by vám mělo připadat naprosto přirozený. A vlastně ty axiomy objektivistický metafyziky, zároveň, když byste se jako pokoušeli nějakým způsobem vyvrátit, tak je de facto potřebujete. No a ty axiomy jsou první, ten první se zkracuje obvykle jako, že existence existuje, to znamená, že my žijeme v nějaký jedné realitě, která je tady, není jich víc, nebo přesněji víc jich neznáme, nebo víc jich pro nás není dostupný. To znamená jednu jedinou realitu a ta prostě je. A je to to prvotní vlastně. Ten druhý axiom vlastně jakoby... Já bych ještě k tomu prvnímu. Mně přijde, že z tohohle často objektivisti potom odvozujou, že cokoliv nějakým způsobem jako mystického nebo třeba i náboženství jsou jako kravina nebo nesmysl, ale já si myslím, že to z toho odvodit úplně nejde z toho důvodu, že to, já jsem ten axiom, totiž z toho, jak mi ho objektivisti celou dobu podávali, je, že a to mi říkal i pan Kinkor tady, ale říkal to předtím i Luboš Zálom a říkali to i další objektivisti, že všechno se dá poznat lidskýma smyslama, ale z toho, co říkáte vy, a to mi dává mnohem větší jako smysl, je, že jenom to, co my můžeme poznat lidskýma smyslama, tak má smysl se tím jako zabývat a že to neznamená, že nic jiného, co by nebylo poznatelný smyslama, jako neexistuje. A ono, kdyby to jako existovalo, tak to pro nás jenom nemá význam, ne? Ne, takhle bych to úplně neřekl, ani to tvrzení, že existuje jako to jediný podstatný je, co dokážeme poznat lidskými smysly, neplatí a určitě to podle mě objektivismus neříká, protože to by byl jednoduchý protipříklad je elektron třeba. Ne, oni to myslí jako, že je zprostředkovaný. A to jsem to znamená, pro objektivismus to je jediný skutečný poznání, je to, takže to objektivní a to znamená, že to je nějakým způsobem odvozený od toho, co myslí dokážeme poznat. Jo, že to znamená, vlastně to je potom už ta epistemologická část, kdy vlastně ta objektivistická teorie předpokládá, že v mozku si tvoříme něco, čemu tam oni říkají pojmy, to znamená nějakým způsobem takovou hierarchickou datovou strukturu, která teda ty pojmy, pak nad ní má nějaký abstraktní pojmy, to znamená, když jako s nějakým množený pojmů uděláte další pojem, takhle můžete odvozovat prostě kolik řádů, různě nějaký abstrakce, pak už i ty pojmy pak používáte v nějakých větách, v tvrzeních, takže vlastně máte takovou hierarchickou strukturu poznáním, takovou datovou strukturu a vlastně to, co je pro objektivisty objektivní, tak je to, co dokážete redukovat v této hierarchické struktuře, dokážete redukovat k těm základním pojmům, které vznikly tím smyslovým vnímáním. A protože to smyslový vnímání, podle objektivismu, to je ten třetí axiom, ke kterému jsem se ještě nedostal, tak to smyslový vnímání je vlastně ta jediná naše kotva k té realitě. To je jediný způsob, jakým my jsme schopni realitu poznávat. Takže musíte se vlastně odpíchnout od tohohletoho. Já jsem teda přeskočil, tak se omlouvám, že jsem vám tomu udělal trošku hokej. První, já mám pořád asi problém s tím prvním axiomem, protože si nejsem úplně jistý, co mi teda říká. Existence existuje, co to znamená, co mi to říká, co si z toho můžu odnést, nebo já vlastně asi, protože mě to různý lidi vysvětlují různě a já vlastně nevím, jak to mám chápat. Chápete to? Znamená to, že tady je prostě jedna realita, ta je na nás nezávislá. Je to, je to realita, to vlastně jako nedá moc říct jinýho, ale my jsme její samozřejmě její součástí a zároveň její pozorovatelé, ale nevytváříme, ne? Jako samozřejmě v ní nějakým způsobem interagujeme, ale nevytváříme ji. Není tam, to znamená. Ještě mám, dobře, děkuju, to asi chápu. A ještě jako, že tady ta realita jedna, co by znamenalo, kdyby jich bylo víc? Tohle to už jsem mi klep přes ten čas, takže ku podivu jsem i nad tím přemýšlet. Takže teoreticky vlastně jako nejde vyloučit, že existuje někde nějaká úplně jiná realita, že tam existují nějaký úplně jiný tvorové nebo něco takového. Ale pro nás je to nepodstatný, že je to něco podobného jako ten Saganův drak, že jo, který není ani vidět, není slyšet, nejde na něho šáhnout a vlastně se to nějak neliší od toho, že neexistuje. A i kdybychom třeba měli nějaký jako Star Trekový udělátko, který nám otevře dveře do té druhé reality, tak realita není firma, že jo, která fúzuje, když se jí zachce, to znamená, pokud bychom byli schopni otevřít dveře někam, tak už to muselo být součástí té naší reality, protože my můžeme používat jenom to, co máme v té naší realitě. Takže můžeme bádat o tom, že někde existuje nějaká úplně jiná realita, ale jako nelíší se to nějak od toho, když řekneme, že neexistuje. Čili po tomto tvrzení, když se bavíme o tom, co tady řekl pan Kinkor, že na jehle tancují nějaký anděle na Venuši a podobně, to se tímhletím jakoby nevylučuje. Ono my neříkáme, že to nemůže být. My jenom říkáme, že ta naše realita je ta, v který jsme a kterou poznáváme smyslama. A jestli někde jsou nějaký jiný, tak ty pro nás prostě nejsou důležitý a podstatný. A v tu chvíli jsou hlavně pro nás nedostupný, absolutně. Čili neříkáme, že nemůžou takový být, ale jenom říkáme, že pro nás nemají význam. A nemáme nic a ani nedokážeme získat nic, co by tohleto tvrzení podpořilo. Rozumím. Takže tohle, teď už to asi chápu. Čili tím se, mně totiž přijde, že někteří objektivisti, a nemyslím jenom ty, co jsem tady měl ve studiu a i s kterými jsem se bavil, z toho axiomu dělají silnější tvrzení, který říká, že žádný jiný takový reality ani neexistují. Ale já si teda myslím, i z toho, co říkáte vy, a mi to dává mnohem větší smysl, že ty reality můžou existovat a nemusí, ale ono, my to stejně nemůžeme zjistit, takže je můžeme ignorovat, protože nám to jedno. A v momentě, kdy je začneme smyslem poznávat, tak už to je ta naše realita, a dokud je to úplně nepoznatelný a úplně odříznutý, tak je to vlastně jenom irelevantní. A ne, že to určitě neexistuje, ale jenom, že nevíme. Jo. Určitě to neexistuje v naší realitě, jo, protože jasně. Kdyby to v naší existovalo, tak třeba tak to, někdy jo. Do budoucna se jako jasně. Se tam mohli dostat. Tohle to chápu. A teď děkuju, takže první jsem pochopil, nebo doufám, že jsem. A teď druhý. Druhý axiom, to je takový to objektivistický A je A, to znamená identita. Ta určuje na tu jakoby druhou část, že vy říkáte, že něco existuje, takže existuje, to je ten první axiom, to znamená, mluvíme o existenci a identita odkazuje na to něco. To znamená, že pokud něco existuje, tak to musí nějakým způsobem to je. V té realitě my to nějakým způsobem vidíme, nebo prostě v realitě to nějak existuje. No a říkáme, že věci, že to, co je v té realitě, to, co existuje, tak je taky tím, čím je, že to není ničím jiným. Že? To znamená, Twin Peaks by například nesouhlasilo, že když tvrdí, že sovy nejsou tím, čím se zdají být, tak to je samozřejmě v rozporu s tímhletím, protože pro objektivisty sova je prostě sova, ne že nějaký podivný duch někde v okolí. Jo, takže vlastně jakoby tyhle dva axiomy jsou takový jako dvě strany jedné věci. Jo. Říkáte, že existuje a že něco existuje a to něco s tím pracujete. Takže... Dobře, a teď zase k čemu mi to je. Čili jako tohle asi chápu, co jste řekl, ale teď jenom přemýšlím, k čemu bych to použil. Čili co s tím axiomem můžu dělat? De facto tenhle ten axiom, bych řekl, je takový asi nejpoužívanější v objektivismu, protože z něho potom právě z toho, že věci jsou tím, čím jsou, že se odvozuje i třeba právě ten trošku jiný význam slova život, nebo... Jo. Proto vlastně třeba pro objektivismus život neznamená fyzickou existenci, ale život znamená fyzickou existenci v souladu s identitou, v souladu s tím, čím jste. A nejde to oddělit, to znamená, že jestliže teda třeba příklad, že když vezmu zvířata tak, a jsou zavřený, jako třeba velký šelmy zavřený v zoologický, tak oni tam moc šťastní nejsou, že, protože vlastně ty podmínky v té zoologickým, že, místo toho, aby měli ty stovky čtverečních kilometrů, kde můžou běhat, tak tam mají možná tisíc metrů čtverečních, víc ne. A ty zvířata tam jako... Především... Či to pro ně není podle objektivismu život, že? Oni vlastně by přesně, museli být v přírodě, tam to berete jako život a když je někam zavřete, a to teda i s člověkem, když toho člověka zotročíte, tak přesně, už to vlastně neberete jako život, tak. Jasně. Právě proto třeba jedna z takových věcí, co většinou lidi zvenčí mimo objektivismus nechápou, je ta jeho určitý připuštění sebevraždy. Jo. Jestliže objektivismus... No, tam jsme ještě nebyli teda, ale říká, že vaším nejvyšším cílem, vaším nejvyšší hodnotou je život. Tak jak je možný, že objektivismus říká, že v nějakých situacích můžete spáchat sebevraždu. Protože když už nežijete. Ale jo. Právě když se dostane do situace, kdy už vlastně z tohohle hlediska nežije, což jsou třeba takový ty extrémní případy, jako být zavřený v koncentráku, no jo. Tak pak už... Ale to neznamená, že to objektivismus říká, že to má udělat. Ne, že to říká, že to může, no, jo, že to je, jako je validní. Z hlediska morálky validní volba. Jo. Jasně. A mě by ještě ale zajímalo, jak jakože ty věci... Tohle jakože vlastně se mi i líbí tohleto pojetí života, že, ale trošičku, co na tom nechápu, a zejména, když je to jako objektivismus, jak já vlastně poznám, prostě třeba, řekněme dobře, příklad s šelmama, jsou šelmy, které tam běhají někde venku a pak jsou šelmy zavřený v kleci. A ty v kleci teda zjevně nejsou moc šťastný, protože nežijou ten život, jak by třeba byli nadizajnovaný k tomu. Ale když budu mít třeba nějakou jednu šelmu, která bude zrovna spokojená v té kleci a bude tam chtít takhle bejt a bude jí tam dobře, tak to je to ten život, nebo není vlastně? No, pokud to odpovídá jako, že bych její povaze, jo. Prostě pokud, aha. Tak mi to nevadí. A ten člověk to teda, nebo člověk, nebo zvíře, prostě je to vždycky z pohledu toho jedince, a ne jako, že bych to dokázal říct venku. Takže prostě já jsem ten člověk, který dokáže vidět, co je v souladu s mým životem a s mýma hodnotama, ale nikdo zvenku to nedokáže. No... Samozřejmě to je takový, řekl bych, statistický, že to znamená, samozřejmě vy se snažíte vytvořit nějaký obecný pravidla, třeba o tom, co je to šelma, nebo pro objektivismus hlavně, co znamená být člověkem. Aha. A předpokládáte, že vychází se z toho, že to je teda jakoby do toho člověka zakódovaný, je to metafyzicky daný, ale můžou samozřejmě existovat výjimky, nebo řekl bych, nějaký jako z tohohle hlediska poškozený jednotky, kterým vnímají, jo, že to vnímají nějakým způsobem jinak. No. Ale, ale když oni si potom žijou tím jiným způsobem, tak je to život. Jo, jo. A potom teda, když říkáte, že ty věci jsou tím, čím jsou, tak když to třeba použiju na tu šelmu, tak ta šelma je jako šelmou, ale když jí potom, když ona by chtěla být venku a běhat a já ji zavřu do klece, tak tím jakoby porušuju to druhý, ona je v pořád tím, tou šelmou, no. Ale vy ty podmínky, které vy vlastně v té kleci nastavíte, jí neumožňují podle toho žít. Jo, jo, dobře, tak jo. A tak to je super, tak aspoň trošku možná chápu druhý axiom. A teď ten třetí. Ten říká, že máme, nebo nejen my, ale prostě nějaká určitá skupina tvorů objektů tady v té realitě má vědomí, pomocí kterého tu realitu dokáže pozorovat. A tam je to podstatný teda, že my jsme ty pozorovatelé té reality, ne, že ji tvoříme. To znamená, objektivismus vlastně mluví o prvotnosti existence a teprve až jako následující vědomí, čímž zase nějakým způsobem se vyhraňuje vůči jiným nějakým filozofickým směrům, který spíš tu prvotnost, že bylo první vědomí, první vědomí, ať už je to božský vědomí, nebo nějaký kolektivní, nebo prostě jakýkoliv. To znamená, ten axiom říká, máme vědomí, tím pozorujeme tu realitu, nějakým způsobem pozorujeme. A řekl bych, i zpracováváme. Že? Jo. To tvoření té reality, který říkáte jako objektivisti, že se neděje, by bylo třeba, že by boží vědomí stvořilo svět. O, samozřejmě. Jo. A teď, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli se bavíme ve stejných intencích. A teď, mě ještě k tomu zajímá, vy vlastně říkáte, že to, co se vám třeba jako nelíbí, ale to, co třeba byl nedostatek pro vás libertariánů, že to je jako třeba ta postoj k té svobodě, kterou často libertariáni berou jako výchozí bod, nebo tak. Ale mně třeba přijde u toho vašeho třetího axiomu, že tam máte něco podobného, že vy jste vlastně řekl, že ty axiomy musí splňovat to, že nejenom, že jste si nějak vymyslel a co nedokazujou, ale že navíc musí být každému jako celkem zjevný na první pohled. A mně přijde, že ten třetí axiom dokonce bude pro většinu lidí nezjevnej. A to jako já dokonce, byť sám sebe považuji za křesťana, tak mám taky pocit, že pozoruju ten svět těma smyslama, ale bude spousta lidí, který vám řekne, že vědomí předcházelo hmotě a bude jim to připadat zjevný, takže ten třetí axiom by jim zjevný nepřipadal. A nepřijde vám, že tady vlastně se dopouštíte něčeho podobného jako spousta libertariánů s tou svobodou, že vlastně taky vyjdete z něčeho, jenom z něčeho trošku jiného, co pro spoustu lidí rozhodně nebude intuitivní ani daný. No, já bych se řekl, že to vědomí je pro každého člověka zjevný fakt, že, protože prostě každý ho máme. Takže nemyslím si, že ten axiom není zřejmý, není vědomý, nebo jakoby nějaký spíš to, o čem vy spíš mluvíte, je ještě jakoby existence nějakého transcendentálního vědomí alá Bůh. Ne, to ne, já jsem mluvil o tom, že vlastně ta hmota předchází podle vás vědomí, ale je spousta lidí, kterým bude připadat, že vědomí předchází hmotě. Ale na základě čeho jako k tomuhle závěru došli, to je právě... No a vy jste taky k tomu došli, vy to máte taky jako axiom, ne? Takže... No, ale jak říkám, na základě toho, že prostě sami vidíme, vnímáme, že máme vědomí, vnímáme okolí. Že já nevidím vlastně nic, co by mi jakoby v tomhle ohledu mělo narušit, ty axiomy narušit. Proč bych měl předpokládat, že vědomí bylo dřív než ta hmota? No nic takového tady prostě a naopak, není, naopak mi nepřijde, že by ani... Jakože přijde mi, že úplně stejně bych se mohl zeptat obráceně, proč bych měl předpokládat, že hmota byla... A teď pozor, já se s váma... Já vám netvrdím, že vědomí bylo dřív než hmota. Já na tu otázku vlastně... Já vím, jako co po mně chcete. Obávám se, že tady už byste asi musel na nějakého toho filozofa, který by vás, kdybyste mluvil s panem Peikoffem, tak by vás pravděpodobně v tenhle okamžik zadupal argumentačně do země. Už takhle dobrý nejsem. Takže prostě já Ty tři axiomy mně přijdou zřejmý, považuji je takhle a jsou to axiomy, vycházím z nich. Že? Samozřejmě je tam, já nevím, Peikoff v té knižce, že nabízí určitě takové jakoby v úzovkách rozhovor fiktivní, kdy nějakým způsobem vlastně se snaží donutit člověka, který by tyhle tři axiomy nevzal, tak vlastně, jako vlastně dojde k tomu, že on vlastně, aby mohl argumentovat proti nim, tak všechny tři musí použít. Jo, ale já takhle dobrý filozof nejsem. No. Mě totiž teď napadla jedna věc, dokonce těšně, než jste přišel. Já se připravuju na přednášku, kterou budu mít zítra. A teda diváci tohle budou sledovat až potom, co už na té přednášce budou. Nicméně zítra budu mít přednášku a v rámci přípravy na ní mě napadla jedna věc. Já jsem doteď souhlasil s objektivistama ještě do dnešního rána. Jsem s objektivistama souhlasil v tom, že všechno poznání ke mně jde skrze moje smysly a já z nich potom dál odvozu. Ale mě napadla, a tohle jsem si myslel, že je pravda, a i když jsem byl v těch předchozích rozhovorech s objektivistama, tak jsem s tím souhlasil, že to tak je. Ale mě vlastně teď napadl ještě jeden způsob, jak já můžu dostávat poznání do sebe vlastně, mimo smyslovej. A to je, já vlastně, jde o to, že my máme něco předprogramovaného evolučně, jakože třeba máme nějakou, třeba se to jmenuje Volksphysics, a je to, že je to jako fyzika, kterou má každý v sobě, jako už zabudovanou, třeba, že se, já nevím, bojíme vejšek, nebo něco takového. A teď tyhle ty věci samozřejmě mohly být poznaný smyslama nějakých jako našich předků, ale zároveň si myslím, že ne všechny musely být nutně poznaný smyslama, protože si myslím, že některý mohly být vyšlechtěný evolucí, což znamená, že každý jedinec do sebe geneticky má zakódovaný nějaký informace, třeba o tom, že se máme bát hvěšek, nebo že se máme bát pavouku, nebo že se máme bát hadů, nebo něco. A ty informace nemusely vůbec být jako získaný smyslama. Ty informace mohly být, že náhodně různí jedinci měli averzi k různým věcem, jako třeba některý k vejškám, některý prostě k něčemu jinému zase, některý. A teď to přežili ty, kteří tam měli ty averze nastavený jakoby dobře a nepřežili to ty, kteří je měli nastavený blbě, a pak teda ty potomci jich logicky měli víc. Takže si dokonce myslím, že jsme mohli získat nějaké poznání mimo smyslově, a to skrze genetiku, aniž to ty naši předkové poznávali smyslama, ale prostě tím, že ty, kteří to měli nastavený jako v fotoskách blbě, tak umřeli, a ty, kteří to měli dobře, tak přežili, a tak bychom mohli dostat nějaké poznání, které bylo mimo smyslový. A to s váma objektivismus takhle samozřejmě souhlasit nebudem. A samozřejmě nepopírá to, že máme nějaký půdy, že to znamená, že samozřejmě v sobě máme i určitý nějaký části, řekněme, nižších zvířat, než jsme my, ale z hlediska objektivismu to poznání, ta pojmová vrstva, když se narodíte, je prostě prázdná a postupně ji začínáte zaplňovat. A nic jiného na té pojmové úrovni jako neexistuje. Nebo a to, co vlastně vy říkáte, že má z něčeho strach, nebo tak nějak, to jsou emoce. A pro objektivismus emoce není, zaprvé teda primárně to není zdroj poznání pro ně, ale ten důvod k tomu je, že emoce vnímám stylem, že vlastně, já nevím, příklad třeba, byste teďko někdo vytáhl pistoli a postavil jsem na ten stůl. Tak většina z lidí, asi jako jsem třeba já, tak jako spozorní a pocítí určitou míru strachu, že? Protože prostě ví, že ta pistole je nějakým způsobem nebezpečná. Já nejsem žádný znalec a vlastně bych nechápal, proč jsem tu pistoli, a cítil bych nějakou emoci, která vyplývá z toho, co já vlastně o té pistoli vím. Kdyby tady seděl nějaký fanoušek do zbraní, což asi ve vašem studiu je klidně možný, je to zase, no. Tak ten takhle na tu pistoli koukne, zaprvé uvidí, že je zajištěná, zjistí, bude vědět, co to je, a teď mu jako před očima začnou rolovat ty TTDčka a začne přemýšlet o ráži a o tom a pocítí spíš jakoby nadšeným, nějakou nadšenou emoci, že bude takový jako zájem. Že? Kdyby tady seděl nějaký amazonský divoch, který v životě jako nepotkal, no tak neucítí nic, že? Protože prostě nebude vědět, co to je. No. Žádný nic to v něm nevyvodí. Takže objektivismus tvrdí, že emoce jsou až důsledek. Jsou až důsledek toho, řekl bych, pojmového naprogramování v mozku. To znamená, že ta emoce spočívá v tom, že vy máte nějaký věm, pak identifikujete ten věm, vyhodnotíte ho a teprve potom výsledkem je emoce. A ty prostřední dvě části jsou de facto podvědomí. To znamená, když vy už si jakoby ten nějaký mentální pojmový model nastavíte, tak už jako myšlenkově vlastně nad tím nepřemýšlíte. To se prostě v podvědomí vám to tu emoci vyhodí. A proto vlastně z tohohle pohledu proto objektivismus nepovažuje emocím, i kdyby byla zděděná nějakým způsobem, ale pro objektivismus to není možný zdědit, protože je to důsledek právě toho pojmového nastavení, který nedědíte, to máte. Dobře, ale co se dá rozhodně prokázat, že třeba to, že se lidi bojí vejšek, nebo že se budou bát pavouků, nebo hadů, nebo prostě, že mají nějaké schopnosti, které souvisí s naším reálným světem, ve kterém se vyvíjeli jeho předkové, tak ty schopnosti jsou dané geneticky, nebo nějaký averze k něčemu. Třeba jako strach z vejšek je krásný příklad. Prostě to jako spousta lidí se bude bát vejšek, aniž měla s vejškou kdy nějakou blbou zkušenost, jo? Že tomu nemusela být nikdy vystavená a že se prostě ty vejšky budou bát. A když jsou to pak velké vejšky, tak už jako i třeba většina lidí, jo? Že prostě jsou nějaký třeba ty fjordy, ke kterým skoro nikdo nedokáže přijít po dvou, ale všichni lidi se lehnou, když vidí tu, nebo všichni asi ne, ale skoro všichni si musí lehnout na zem, aby se tam šli připlazili podívat, protože když stojí, tak se jim dělá blbě. A myslím si, že jako tohle třeba není něco, co máme, jako jak se tohle to teda v tom člověku vzalo, když se to nemusel nikde učit, ale pravděpodobně to má proto, že prostě ty naši předkové, kteří tohle to měli, tak přežili s nás, než ty, kteří to neměli. Bojím se, že tohle už je teoretizování spíš pro nějaký evoluční biologie nebo tak nějak, ale čím bych já se pokusil oponovat je, že třeba ten strach z vejšek se dokážete odnaučit. No to jo, ale já jsem teď... Existuje prostě... řekněme nějakým, jo, nebo různý jiný fobie, strach z hadů, nebo z toho vyplývá, že pořád ten strach je důsledek nějakého... Ale já teď se nemluvil o tom, jestli emoce je důsledkem nebo není. Já jsem mluvil o tom, že je to nějaké poznání, který tam mám jinak, než že jsem ho získal smyslama. Já teď mluvím o tom, že to, že to poznání z toho, že ta vejška je pro mě nebezpečná, nebo že by mě to mohlo zabít a podobně, já to tam mám... I když prostě budu mít člověka, který třeba nikdy v životě nemusel potkat žádnou vejšku a pak ji uvidí poprvé, takže neví, že ho to může zabít, neví, že je to nebezpečný, ale nějak vevnitř ví, že je to nebezpečný, ale protože to ponědí. On to samozřejmě na té pojmové úrovni vědět může, že jo, protože minimálně bude mít třeba řadu zkušeností, jak se rozbilo něco, co někde spadlo. A z toho samozřejmě může velmi snadno a objektivně vyvodit, že když spadne on, tak dopadne úplně stejně, že jo, takže tam jako není důvod předpokládat, takhle, jak to říkáte, že to je mermoucí nějakým způsobem vrozený. A objektivismus skutečně prostě na té pojmové úrovni, tam, kde používáte rozum, byť třeba někdy jakoby v podvědomí, jenom ale tam, kde rozumem zpracováváte ty svoje znalosti, tak tvrdí, že to se nedědí. Prostě začínáte s prázdnou tabulí. No, já jsem četl teď, přesně protože jsem se to prozkoumal k té přednášce, tak se zdá, že třeba ten strach z vejšek fakt je jako vrozený, ale i třeba můžou být, dobře, tak řekněme strach třeba z hadů nebo z pavouků. Jo? Když se podíváte, kolik lidí bude mít strach jako třeba z opic, asi minimum, nebo ze psa, nebo já nevím, a potom kolik lidí bude mít strach třeba z hadů nebo z pavouků, těch bude hodně. A teď jako i ty lidi, kteří to do té doby nikdy neviděli a neměli s tím blbou zkušenost a třeba nikdy neviděli hada nebo neviděli pavouka, tak potom ho viděj a dělá se jim z toho blbě. A teď vlastně, jako vy řeknete pár vejšky, dobře, si to odvodí z toho, že spadne sklenice, jakože možná, ale jako třeba, když teda nikdo neviděl pavouka nebo hada a nemá s ním žádnou blbou zkušenost a nikdy neviděl, že by ten pavouk nebo had někoho zabil, ale stejně k nima mají vrozený odpor, tak tohle si myslím, že bude evolučně vrozený a hlavně nevidím důvod, proč by nemohlo být. Já na tohle to nedokážu odpovědět, protože neznám, jakoby tvrdíte, že někdo tvrdí, nebo nějaký průzkumy, výzkumy tvrdí, že to de facto vrozený, ale já si to nemyslím, nevím, nenapadá mě, že by třeba malý úplně nějaký mimino, že by automaticky se bálo pavouka, jen tak pro nic za nic. Jo. Spíš si s ním půjde hrát, jo. Takže možná, že máte pravdu, pak nevím, jaký by to mělo vysvětlení. Ale nemyslím si, že by bylo v rozporu, buď by vycházelo z nějakých teda pudů, řekněme, ale pořád platí to, že toho strachu se můžete odnaučit, to znamená pořád máte možnost rozumově tu emoci změnit. No. To já souhlasím s tím, že určitě můžu rozumově pracovat se svýma emocema, to s tím naprosto souhlasím, ale ono i logicky, prostě já můžu mít přece v sobě evolučně daný averze k něčemu, nebo naopak přitažlivost k něčemu, nebo to, co mi bude smrdět, to, co mi bude vonět a tak, tak tohle to jsou věci, které já vlastně získávám jako geneticky, protože když to mám nastavený nějak nevýhodně, tak nepřežiju, nebo moji předkové, takže potom přežívají jenom potomci těch, nebo vlastně jako rozmnožují se jenom ti, kdo to mají nastavený nějak, což je vlastně poznání, který si podle mě můžeme předávat a předáváme, jakože že vlastně tohle se podle mě nedá úplně moc jako vyvrátit, ale... Já říkám, já vám na tohle to nedokážu odpovědět, dobře, protože nevím, z čeho vlastně tyhle ty, řekněme, informace nebo tu teorii, kterou vy mi takhle říkáte, nevím, z čeho byla odvozená a jo, tak možná, že jste skutečně našel něco, co jako by... Jako z genetice dostáváme spoustu věcí, i třeba nějakou základní povahu, řekněme, ale že by jako konkrétní znalosti, já jsem to nikdy neslyšel, takže... Jo, tak si doporučuji vám, zkuste si najít, jmenuje se to folk science a pak jsou tam jako, že folks biology, folks třeba psychology a podobně, kde se ukazuje, že se nerodíme úplně prázdní, ale že se rodíme už s nějakýma předznalostma, které jsou právě pro mě daný právě tou evoluční biologií. OK, dobrá, takže máme teda ty 3 axiomy. Existence existuje, všechno je to, co to je a tu existenci poznáváme smysly. Tak. Vědomím. Smysly jsou prostředník mezi tou existencí a tím vědomím vlastně. Jo a teď ještě by mě zajímalo, a to předpokládám, že na to budete mít nějakou odpověď, ale zajímalo by mě jakou, když třeba vezmeme, já nevím, příklad film Matrix, jo, tak tam vlastně je to něco, co kdyby tak bylo, tak porušuje to ty objektivistické axiomy nebo ne? No, myslím si, to prostě, že řekněme, ten počítačový systém, v kterém ty lidi jsou nějakým způsobem zapojený, je naprosto reálný. A ty lidi vlastně vnímají, řekl bych, jsou vybavený jinýma smyslama, protože většinou, že oni jsou tam napojení přímo mozkem do toho počítače, takže mají tam vlastně jakoby jiný smysly. A ta realita je ale vlastně stejně, potom pro ně je ta realita vlastně ten počítačový systém. Ale pro ně samozřejmě realita, ano, ten počítačový systém, ale pro ně je realita i to kolem, jako mimo ten počítačový systém, akorát většina lidí v tom Matrixu ji ještě jako nepoznala. Že? Jo. A potom vlastně to poznání je pak ten podobný případ, jako když jste mluvil o tom Star Trekovském propojení těch realit, že to vlastně ta realita je, ale oni na ní ještě nevidí. Jo, to dává smysl, dobrý, díky. A tak jo, takže máme teďka ty 3 axiomy. A teď jak z těch 3 axiomů se dostaneme k té morálce a svobodě? No, takže objektivismus, já teda teďka přeskočím asi tu epistemologii. Ne, tak dáme ještě. Ne, ono to myslím si, že je to asi i tak lepší. Jo, dobře. To znamená, objektivismus z těch 3 axiomů právě z toho, že věci jsou tím, čím jsou, tak tvrdí, že život teda samozřejmě znamená, že žijete tak, jak je a vlastně ve zkratce tom základní východisko té objektivistické morálky je, že to, co vám umožňuje žít jako člověk, nebo tak to je dobrý, to, co vám neumožňuje žít jako člověk, to je špatný. To je vlastně, řekněme to odvození. No. A vlastně teprve až v tenhle ten okamžik, kdy jste udělali takovou jako základní úvahu, teda objektivismus začne zkoumat indukcí, tím, že teda s pozorováním zjišťovat, co teda znamená být člověkem. No a teďko, abych se do toho nezaplet, v principu dochází k závěru, že... Tak já si začnu spíš tím, co teda objektivismus považuje za hodnotu. Podle objektivismu hodnota je něco, co vám stojí, nebo chcete získat, nebo si udržet. To je... A teďko objektivismus, tenhle ten okamžik, když teda mluví o hodnotě, tak dělá takovou dlouhou debatu na téma, pro koho vlastně vůbec hodnota má nějaký smysl. V principu to vlastně dochází samozřejmě, že věci, co nejsou živí, tak ty nemají, že aby hodnota měla smysl, tak vy musíte mít nějaký, musíte schovat za nějakým účelem, musíte mít nějaký účelový směrování, protože ta získání té hodnoty nebo udržení si je, že je ten účel toho, co chcete dělat. Takže z toho samozřejmě vycházím, že neživý věci pochopitelně žádný hodnoty nesledují. Takže kámen nic nechce, že ten prostě jenom je. Ale i na druhou stranu vychází z toho, že vlastně i živý organismy, teda, které jsou postavený vlastně před volbu na rozdíl od těch neživých, existence a neexistence, že ten kámen prostě je a nepřemýšlí o tom, jestli někdy zmizí nebo ne, ale ten živý tvor, jakýkoliv živý tvor vlastně musí vykonávat nějakou činnost, aby nezmizel, aby neskončil. Čili teď mluvíte i o těch, jako nejenom lidech, ale i třeba o nějakých mikroorganismech. No, to platí vlastně jako o všem živým, co není jenom nějaká mrtvá hmota, to znamená, musí vykonávat nějakou činnost, musí se nějakým způsobem snažit, aby zachoval tu svoji existenci. Ale to, co je tam, proč o tom vlastně mluvím, je, že i druhý extrém vlastně znamená, že žádný hodnoty nemáte. To znamená, kdybyste měli nějakého tvora, který je naprosto nezničitelný, nesmrtelný, nezničitelný, tak on vlastně by neměl žádnou potřebu nějaký hodnot dosahovat, že? Protože z fyzického hlediska jemu se nemůže nic stát, že? Žádnou bolest necítí, tak se jí nemusí vyhejbat, nepotřebuje jíst, protože že? Kdyby potřeboval jíst, tak není nezničitelný. Jo? Nemůže ho bolet zuby, prostě nemá žádný ten. No a takže vlastně trochu jako ten kámen. Ano, vlastně z tohohle hlediska ani on nemá žádnou potřebu získávat hodnoty, takže objektivismus tvrdí, že vlastně ta potřeba získávat hodnoty čeká jenom ty lidi, jenom ty tvory, kteří čelí té smrtelnosti, tomu, že můžou zmizet. A to objektivismus teda potom považuje za nějakou jakoby primární hodnotu každého toho jak se to jmenuje, živýho tvora, řekněme, že to je to jeho hlavní měřítko, podle kterého pak porovnává vlastně všechny další hodnoty, které v životě nějakým způsobem může získat. No a většina tvorů, ale samozřejmě nepřemýšlí, jedná nějakým způsobem automaticky, takže oni vlastně těch hodnot dosahují, aniž si to uvědomují. Ne automaticky, ale dělají to, stejně, protože musí dělat tu činnost, aby neumřeli. Oni se musí se najíst, aby neumřeli. No. A i kytky vlastně musí... I kytky nějakým způsobem, sice nehejbou asi, ale musí taky vlastně vykazují nějakou činnost, která je sebezáchovná, ale říkám, nepřemýšlejí oni. No a člověk se v tomhletom liší, že? Takže on vlastně najednou je v situaci, kdy má jiný nástroj, ještě pokročilejší, to znamená podle objektivismu rozum, pomocí kterému umožňuje dělat, naplňovat jakoby tím, činnosti sebezáchovy, vlastně, ale nejen fyzický, protože, jak jsme říkali, nejde jenom o fyzickou aktivitu. Jo, ale počkat, teď bych se potřeba zeptat. No. Vy jste říkal, že vlastně každý ten tvor potřebuje dělat tu aktivitu, aby teda přežil, ale tady to přežil jsme mysleli fyzicky přežil, ne to život jako objektivní. Ne, pořád to platí pořád, ale samozřejmě tyhle ty jednoduchý tvorové zrovna nemají žádný bohatý mentální život. Čili u nich to splývá, že to fyzické přežití je ta jejich... Oni taky nějaký vnímání mají, že taky nějakým způsobem vnímají svět. Takže i u nich platí to, že musí žít v souladu, nebo jako pro ně je dobrý žít v souladu, s identitou, ale u člověka ta identita je samozřejmě složitější a co je hlavně důležité, je, že už to není automatický. Vlastně člověk může dělat chyby, nemusí... může dělat... A ty chyby můžou udělat i ty, co o tom nepřemýšlejí, ne? Ne, oni chyby udělat nemůžou, protože abyste mohl udělat chybu, tak potřebujete tu volní schopnost. A tak co když třeba, já nevím... Ano, oni samozřejmě se jim může stát, že tam ta jejich strategie přežití selže. Aha. Ale to neznamená, že udělali chybu, oni stejně neměli jinou možnost, že Chyba znamená, že se vlastně špatně rozhodnete, jo, na to, abyste už... No a tak oni se třeba taky nějak, jakože třeba, když mám nějakýho třeba šelmu, která bude lovit prostě nějakou kořist a teď ta kořist je třeba moc silná a tu šelmu poraní a ta šelma pak umře, tak to vlastně bylo jako blbý rozhodnutí jít volit tuhle, že nešla lovit nějakou slabší. Samozřejmě z našeho pohledu to jakoby... Kdybychom se tam za tu šelmu dosadili my, tak to budeme považovat za chybu. Protože jsme se blbě rozhodli, ale ta šelma se pravděpodobně nějak nerozhodovala. Že? Jo, ona prostě jednala na základě svých pudů, ano, přecenila nějakým způsobem, přecenila svoje síly, ale to nebylo vědomí rozhodnutí, že to prostě měla hlad a po někom skočila. Jo, takže... Ale vlastně tohle taky jistě nevíme, že jo, protože... My si nejsme jistí, jestli... Samozřejmě můžeme bádat nad tím, jestli třeba tu řekněme, nějaké schopnosti, kterým má člověk, má někdo jiný, že jo, šimpanzi určitě v nějaký malý míře, že v 70. letech, že když se dělali pokusy na šimpanzech, tak se dokázali naučit, já nevím, 200 slov, jo, oni znakovali, teda nemluvili, dokonce v jednom případě, který teda samozřejmě není moc průkazný, ale tak jako tam nějaká šimpanzice stvořila i větu, takže se dá předpokládat, že nějakou míru téhletý, i té pojmové schopnosti, kterou jako přikládáme člověku a tvrdíme, že to je ta jeho hlavní atribut, tak možná taky trochu má, ale minimálně, že teda v řádově rozdílný, ale... Podstatné je, že to nic nemění na tom, že člověk ten pojmový aparát má ten rozum a rozhoduje se teda s jeho používáním a ano, může se díky tomu, že se může rozhodovat, ale se může rozhodnout špatně. To jsem asi odbočil, protože tohle je vlastně hlavní odůvodnění, proč vůbec by nějaká morální systém měla existovat, protože to je nějaký návod lidem, jak se rozhodovat dobře. Jak se rozhodovat, aby to bylo dobrý. No. Dobře, a teď teda my pozorujeme lidi, vidíme, že na rozdíl od zvířat tam mají, nebo od kytek a zvířat tam mají ještě jako další vrstvu, která není jenom, že chtějí fyzicky přežít, ale že chtějí dosahovat ještě něčeho dalšího. A teď to něco dalšího, čeho chtějí dosahovat, to jak se k tomu staví objektivismus? Co je to další vlastně? Objektivně se k tomu nestaví, že je to něco další. Aha. On tvrdí, že to je prostě, že celá ta identita je jakoby... Já jsem použil špatně terminologii. Já jsem myslel teď ten život jinak, takže jinak. Teď ty lidi potřebují fyzicky existovat, ale aby to bylo to, čemu objektivismus říká žít, tak tam mají něco dalšího a to něco další, na to se objektivismus dívá jak? No a objektivismus tvrdí, že tím pozorováním mimo jiné, že rozum je vlastně náš nástroj přežití. Je to, tudíž je to ta součást té identity a vy vlastně, abyste žili jako člověk, tak ten rozum, tohle ten náš nástroj, který nás nějakým způsobem i poměrně determinuje, tak ho používáte. A nejenže můžete používat, ale ho vlastně musíte používat, protože kdybyste ho nepoužívali, nechováte se jako člověk. Ten rozum vám chybí. A tak ono to, jako, ale si myslím, že když ho někde jako má, tak ho používat, tak ho nemůže ani kdyby chtěl nepoužít, jo? Protože objektivismus tvrdí, že právě to, jestli rozum použijete, že je volba. Skutečně jedna z primárních voleb, které celý život děláte v každý okamžik. Jo. Dobře, ale v tom případě teda, ale já můžu mít přece člověka, jak jsme říkali, že máme ty nějaký výjimky, který to má jako jinak a že stejně jako ta šelmy většinou chtějí být jako venku a když je zavřeme, tak už jako teda nežijou, protože se tam trápějí. A říkali jsme, jako připustili jsme, že můžeme mít nějakou šelmu, která tam chce být zavřená a je to pro ní v pohodě a je to teda pro ní život. A proč bychom stejně tak nemohli mít nějakého člověka, nebo můžeme mít takového člověka, který ten rozum podle objektivistických měřítek používat jako nechce a byl by to jeho život. V principu, je to výjimka, není to abych tak, je to, řekl bych, nějakým způsobem poškození, takový lidi samozřejmě existují, obvykle se pohybují někde v bohnicích, nebo v tomhle tom prostě lidi, kterým ten rozum mají už tak poškozený nebo nějakým způsobem, že ho vlastně nejsou schopní používat a třeba budou šťastní právě proto, když ho použijí. A teď jak vypadá ta volba? A jak vypadá ta volba použít a nepoužít ten rozum? Jakože předpokládám, že asi nikdo není, kdo by... Já teda ještě nevím, co to... Jako ten objekt, a asi není nikdo, kdo by 100% času ho používal nebo 100% času nepoužíval, ne? Jakože to je... Že se to mění. Jako. Je to tak, že samozřejmě občas prostě... To sám vidíte, že když se svalíte večer k televizi, nějakým způsobem de facto relaxujete, ten mozek prostě v ten okamžik vypnete, že? Takže v ten okamžik nepřemýšlíte. Ale tak pořád něco tam se odehrává. No spíš bych řekl podvědomím, jako rozhodně nekategorizujete a neurovnáváte svoje znalosti, ne, jako prostě nepracujete se znalostma, že jo, nějakým způsobem třeba pasivně přijímáte, že na vás někdo kouká, takže člověk samozřejmě může fungovat bez toho, aniž by přemýšlel. Nebo... Dobře, tak jinak, pojďme si například říct, co teda myslíme tím, jako co je to, když používám rozum a co je to, když nepoužívám. Já si to asi nemůžu představit, co tím myslíte, protože mně přijde, že ho používám nějak furt, ale tak mi, nebo že, jakože podle mý terminologie bych řekl, že ho všichni používají nějak furt, jenom každý jinak, ale vy teda tam máte nějakou tu dělící čáru, tak pojďme si říct, jak to vypadá, buď definovat nebo hodně příkladů, když rozum používám a když rozum nepoužívám. Rozum používá, že pracujete s těmi, řekl bych, daty, s těmi fakty, znalostmi, který v hlavě máte. To znamená, například se před váma objeví nějaký problém, který potřebujete vyřešit, no tak máte možnost, že bezmyšlenkovitě něco uděláte, anebo teda začnete, ten problém analyzujete a pokusíte se ho vyřešit. Jo. Nebo jo. To je to, že používáte rozum. Ten rozum podle objektivismu je nástroj, pomocí kterého pracujete s tím pojmovým aparátem, s těma faktama, znalostma, s tím poznáním, který... No jasně, a tak já třeba, když budu sedět u té televize a takhle si napiju tu skleničku, tak v tu chvíli jsem ale použil rozum k tomu, že jsem prostě, jako to napití bylo použití rozumu, že jo? Protože jsem jako... Třeba tu skleničku nehodil na zem, ale prostě nějak jsem si uvědomil, že mám žízeň a pak jsem, jako, mě teda došlo, že tady v tom je voda, pak jsem to nějak dal, nahnul to a to je teda použití rozumu, ale nebo není? To, no, jako asi do určitý míry, že musel jste nějakým, to už jste spíš jednal podvědomě, že protože že už víte, jak ta sklenička funguje, co se s ní může stát, když by vám spadla na zem, tak prostě mechanicky bez nějakého intelektuální činnosti, teda dokážete zachovat. Takže tohleto jakoby není... Či používat rozum, myslíte, jako dělat intelektuální činnost? Opravdu přemýšlet nad nějakým problémem a cíleně přemýšlet, ne podvědomí jednání, ale opravdu... Jo, ano, tak teď už to chápu teda. Takže pro používání rozumu myslíte cílený intelektuální jednání. No. Dobře. A teď teda ale jako asi není... Ani objektivistickým předpokládám cílem 100% času používat rozum, že jo? Protože někdy třeba potřebuji spát. Tak samozřejmě ideální objektivista používá rozum 100% bdělého času, samozřejmě potřebuje spát, ale to je ideální objektivista, nikdo není ideální objektivista. Jo, a nepotřebuji já třeba někdy taky právě tomu odpočinout, jakože... Objektivismus taky připouští, že můžete relaxovat, to samozřejmě... No a při tom relaxování... Ale pak nepřemýšlíte, prostě vypnete. No, takže to není ideál 100% používat. No, samozřejmě, že ideální objektivista neexistuje, že maximálně v knížkách Ayn Randových. Je pravda, že myslím ani Howard Roark, ani John Galt si nevzpomínám, že by tam někdy byl text o tom, jak odpočívá, takže... Aha. Ale to není realita, samozřejmě můžete relaxovat, tak píše Peikoff, když relaxujete, tak ale taky musíte relaxovat od něčeho, nemůžete jenom relaxovat a jo, musí tam být ta činnost, od který teda odpočíváte. Že? OK, a teď teda, když, dobře, ale potom bude spousta věcí, které je potřeba udělat na světě, abychom žili, ke kterým ale není potřeba řešit intelektuální problémy. Jo, třeba minimálně, jako teď už je to míň, ale pořád to je hodně a určitě 100 let zpátky toho byla spousta, že byla práce, která nepotřebovala intelektuální řešení problému, ale potřebovala třeba fyzický. Takže jasně, někdo třeba jako leží u televize a pije u toho pití, což je teda fyzický i psychický odpočinek. A když budu potom třeba dělník u pásu, tak tam sice fyzicky něco dělám, ale psychicky můžu odpočívat podobně jako u té televize a v tu chvíli teda nepoužívám ten rozum. Když máte samozřejmě ty činnosti nějakým způsobem automatizovaným, tak ano. No a tohle, ale vlastně, a mě by zajímalo, jestli jaký je postoj objektivismu k tomu, když ten rozum nepoužívám, jakože když se vědomě rozhodnu nepoužívat rozum a jestli to je něco, co jako bych měl, nebo bych neměl, nebo se nedoporučuje, nebo bych... Jako... Jednoznačně byste neměl. Opět zase platí, že vy v tenhle ten okamžik vlastně podle objektivismu nežijete v takové, jo, není to... A objektivismus tvrdí, že vy taky potom za to nepoužívání toho rozumu nějakým způsobem platíte, že, protože ten svůj nástroj, že opět, že máte vlastně nástroj přežití a vy ho nepoužíváte. No, ale já si myslím, že to není jediný nástroj k přežití. Já si myslím, že těch nástrojů k přežití máme hodně, že? Jakože třeba máme nástroj k přežití, jako i třeba naše fyzické těla, a třeba žlutný sportovce, tak ten sportovec nemusí řešit intelektuální problém, ale bude třeba sportovat a toho může taky nějakým způsobem naplňovat. A jak jsme se bavili přesně třeba o tom, že se díváme na tu šelmu, kterou teda zavřeme, ale pak máme spoustu lidí, kteří nemusíme někam zavřít, ale oni můžou jako se rozvíjet a nebudou se rozvíjet tím, že budou furt řešit intelektuální problémy, ale budou se rozvíjet tím, že budou třeba sportovat a u toho nebudou řešit intelektuální problémy. No to, co znamená, že se rozvíjejí, že? Protože jestliže nebudou nějaký, nebudou jít ten mozek používat, tak se rozvíjet prostě nebudou. Že? I ten sportovec, který vy tvrdíte, že nepotřebuje, tak on musí třeba, že nějakým způsobem přemýšlí, snaží se ze sebe dostat víc, musí u toho přemýšlet, dělat nějaké logické kroky, aby jim třeba zlepšil svou kondici. Ano, aby... Právě proto jsem se ptal, co myslíme tím přemýšlení a řekli jsme si, že teda pití to není a že tím myslíme jenom jako cílenou intelektuální činnost. A to přesně to, co ten sportovec dělá. Že? On cíleně se například snaží zvýšit svou výkonnost, aby běžel rychleji. A to není intelektuální cílená činnost, ne? Tak možná slovo intelektuální není ideální, ale on u toho musí přemýšlet, že? On musí dělat nějaké kroky, aby vylepšil, tu svou výkonnost vylepšil a to je rozumová činnost. A mě tam pořád teda nesedí, proč potom to pití té skleničky rozumová činnost jakoby není? To máte zautomatizovaný, že jo, to není něco, nesnažíte se tom pití té skleničky nějak vylepšit. Jasně, ale teď ten sportovec bude mít určitě jako chvíle, ve kterých bude intelektuálně přemýšlet nad tím, jak něco dělat, ale potom bude mít chvíle, ve kterých nebude moc intelektuálně přemýšlet, jako rozumem, ale bude dělat jiné věci. Já nevím, přesně, když jsem lítal na paraglidu, tak jsou chvíle, kdy budu intelektuálně přemýšlet o tom, kde je stoupavej proud, ale potom budou chvíle, kdy nebudu úplně moc intelektuálně přemýšlet, ale budu fyzicky něco dělat s tím křídlem nad sebou, nebo třeba, jo, a nebudu zrovna jako dělat nějakou velkou intelektuální činnost, ale budu dělat třeba nějakou fyzickou činnost. A teď jako mně není úplně potom jasný, kde myslíme to používání. Já se bojím, že jsme se blbě otočili na tom slově intelektuální. Aha, prostě i na tom paraglidu, když letíte, tak ano, v některých okamžicích skutečně jako přemýšlíte, asi to já tomu nerozumím, já samozřejmě nikdy nelítal, ale teda přemýšlíte o nějakých proudech a jsou samozřejmě okamžiky, kdy jenom tak jako si vychutnáváte to, že asi předpokládám teda, že si jen tak letíte, pak ano, v ten okamžik vlastně neřešíte žádný problém, můžete si, abych tak řekl, odpočinout, že? Ale svým způsobem pořád nějakým kontrolujete, že potřebujete taky detekovat, kdyby se zase něco pokazalo, že furt nějakým způsobem cíleně rozumově třeba kontrolujete, že se kolem vás neděje nic špatného. A když budete mít třeba, já nevím, běžce, který poběží, tak určitě třeba bude to profesionální běžec a nějaký čas bude trávit tím, že bude řešit nějakou teorii toho, jak by měl běžet, jak by měl kdy odpočívat. A to je to, co jste říkal, bude přemýšlet nad tím, jak zvýšit svoji výkonnost. A pak, když bude zabraný do toho běhu, tak ten běžec prostě běží a tam neřeší nějakou intelektuální činnost. Tam prostě je to o tom vydržet a prostě běžet a třeba ho něco bolí a tak dále. A tohle to berete jako používání rozumu, nebo ne? On i přitom třeba říkáte, že ho něco bolí, no tak samozřejmě on v tenhle ten okamžik rozhoduje o tom, jestli ho to bolí moc, nebo jestli to přežije. Prostě neustále se snažím, že nějakým způsobem vyhodnotit tu aktuální situaci. Dobře, a pak teda, když sedím u té televize a piju to pití, tak to ale taky přece A i tam nic nevyhodnocujete, že jo? Vyhodnocuju, jak daleko je ode mě ta sklenička, jestli je v ní voda. Ale to už je samozřejmě zautomatizovaný, nevnímáte ty aktuální... Ale to ten běžec má taky zautomatizovaný, že? No ten má zautomatizovaný ten pohyb rukou, ale ne to třeba, že jestli před ním je skupina jiných běžců, kterým se musí vyhnout, že? A musí to udělat tak, aby to udělal co nejefektivněji. No a tak to já úplně stejně tak u té skleničky musím řešit, jestli třeba v cestě k té sklenice nestojí nějaká věc, kterou bych nebo musím pak řešit, abych tu skleničku nezvrhl a něco nerozlil. Yep. Takže vlastně jakože to, co nechápu je, a já se fakt to snažím jako pochopit, to není jako, že bych se vám to snažil nějak jako kritizovat, ale to, co nechápu je, proč zrovna ležet u televize a pít skleničku, jako není to používání rozumu, ale prostě někde běžet, fakt jako už v podstatě na autopilota vyfluslej, ale běžet, ta intelektuální činnost by být měla, nebo ta používání rozumu by být mělo. Proč třeba vyhejbat se jiným běžcům je jiná, a teď já vím, že je to fyzicky hodně jiný, že když ležím u televize, tak fyzicky tělo nenamáhám a když běžím, tak fyzicky nemám, ale mozek přece budu namáhat podobně, když budu se vyhejbat jinému běžci a když budu sahat po skleničce. Dobře. Já Třeba konkrétně teda řekněme toho běžce, který se vyhýbá jinému běžci. Samozřejmě to může udělat naprosto automaticky a nemusí nad tím přemýšlet. A něco takhle, já jsem třeba pěší turista, no tak když jdu jako 4 hodiny v kuse, no tak přemýšlím o úplně jiných věcích a jdu na autopilota. Takže samozřejmě to může být, ale zároveň ten běžec, pokud to třeba opravdu bude profesionál a teď jako jeho cílem je vyhrát ten závod, no tak může třeba promýšlet nějaký strategie, jak tu činnost udělat líp, pak ten rozum používá. Okay. A teď teda... Vy říkáte, že ten člověk by měl používat ten rozum a teď třeba, když budeme mít toho dělníka u toho pásu, který ten rozum v tu chvíli nepoužívá, protože tam dělá něco na tom pásu, tak, ale vy říkáte, že by měl. Člověk by podle objektivismu by měl ten rozum používat, to je jeho nástroj a samozřejmě taky dělníci u pásu, že pamatuju ten Chaplinův film, že jak on tam v noci hejbe tak se nedá úplně říct, že to jsou zrovna nešťastnější lidi. Že? No dobře, ale potom by teda objektivismus říkal, že byste neměl dělat u pásu, ale v nějaké době to bylo hodně potřeba pro vůbec akumulaci bohatství. Vím, ve skutečnosti, že jo, záleží na tom, co přesně u toho pásu děláte, že jo, ale i u toho pásu do určitý míry můžete přemýšlet, nebo můžete přemýšlet, když kopete výkop. Jo, není to samozřejmě nějaká strašně náročná činnost, ale i u toho můžete nějakým způsobem se snažit tu práci dělat líp. Dobrá. A pojďme se teďka teda zkusit dostat k té svobodě. My jsme teda nějak indukcí pozorujeme, co ty lidi dělají a snažíme se odhalit tu jejich přirozenost. Podobně jako třeba, když pozorujeme šelmu, tak vidíme, co je její přirozenost, protože dělá. Ale ty lidi jsou hodně jiný a jsou i mezi sebou hodně jiný. Takže jak se tou indukcí pak dostaneme k té svobodě? Vidíme teda, že ten člověk má naplňovat nějaký ty svoje potřeby. Jako tu svou identitu. My jsme vlastně v principu zjistili, že ten rozum je ten nástroj, to je to součást té identity. No a de facto ta svoboda potom teda znamená, že vy můžete tu svou identitu, to znamená v tomhle případě používat rozum, že naplňovat můžete. Že to je vlastně jakoby, řekl bych to východisko, který vám vychází z toho, že teda věci jsou tím, čím jsou, takže postupně víte, že jo, ta svoboda v tenhle ten okamžik se najednou stává nějakou metafyzickou daností, protože vy prostě musíte žít, abyste dosáhl nějakého štěstí, nebo prostě fungoval, tak potřebujete žít to, co znamená, že jste žít jako člověk. No a proč vlastně, jako tohle to všechno mi dává smysl, ale nevidím tam pořád ten krok, který by mi říkal, proč žít jako člověk znamená být svobodný. Já si to jako myslím taky, ale jakože proč? Ne, to jsem neřekl, znamená být... Ta svoboda znamená, že můžete žít v souladu, což je, že můžete používat že vám nic nebrání používat ten rozum, kromě vás osobně a něčeho, co je metafyzicky daným. A to je právě, že jakoby řekl ten odvozený pojem. Že jo, chápu. A teď, ale když mi někdo bude třeba, já nevím, brát daně, třeba, nebo bude někdo přerozdělovat můj majetek, tak tím přece nebere možnost používat rozum, ne? Svým způsobem jo, že minimálně vám bere určitý varianty rozhodování, který byste vy sám mohl použít, že? Čili ta svoboda je jako důsledek toho, že já říkám, že z toho druhého axiomu já bych měl žít v souladu se svojí identitou, a teď moje identita člověk, to ještě pořád úplně přesně nevím, jak zjistit teda, co je moje identita jako člověka, ale řekněme, že jsou to nějaké teda věci a teď svoboda je to, co plyne z toho, abych já mohl následovat identitu člověka, tak to z toho bude vyplývat, že jsem u toho svobodný. No, pro objektivismus je principiální to právě, abyste mohli, že to znamená, když můžete žít v souladu se svou identitou, to je to dobrý. A když nemůžete žít, je to špatný a de facto objektivismus sám, jakoby bych neřekl, že s tím pojmem svoboda příliš operujeme. Je to jakoby jiný pohled na tohleto. Že? Prostě. Čili je to spíš jako důsledek toho. No. A teď ještě, jak teda já poznám tu svoji identitu jako člověka? Jo? Jakože indukcí koukám, co dělají lidi, a teď vidím, že ty lidi dělají hodně jiných věcí. A teď co vlastně teda podle objektivismu je ta identita člověka? Ta identita je všechno, co o něm dokážete vlastně zjistit, ale proč se upnul na ten rozum je právě to, že je to de facto to, co nás nějak výrazně odlišuje od zbytků od zbytku zvířat a je to to, co je pro nás vysloveně charakteristický. Samozřejmě být člověkem znamená, může znamenat i spoustu dalších věcí a taky byste je měl nějakým způsobem vlastně jako dodržovat, no, nebo se jim... Čili tam jde primárně o používání rozumu. Je to pro objektivismus rozum vlastně jediný nástroj poznání, právě protože de facto nějakou, řekněme, diskuzí vyloučil možnost poznávat skrz emoce, tak objektivismus. Dobře, a to si pojďme ještě... Já to asi... Myslím, že to od vás poprvé, jako mám teď pocit, že to nějak jako chápu. I když tam jsou věci, s kterými nesouhlasím, tak ale mám pocit, že mě to hodně posouvá v tom celkovém pochopení. A mám tam nějaký doufám, že úplně nekecám teda, no. Mě to nějak smysl dává, byť třeba jako se s tím něčem nestotožňuju, ale vlastně asi je to aspoň něco, co mi nějak na mě působí uceleně. Ale teď říkáte, že přes emoce nejde poznávat. Proč by přes emoce nemělo jít poznávat? Tak, protože to je důsledek až toho poznání, nikoliv jeho příčina. To už jsme tady řešili, že podle objektivismu emoce jsou až důsledek toho naprogramování, toho poznání. Že? No to pozor, ale tohleto vůbec jako já nevylučuju, že emoce budou určitě odvislí od poznání, ale to přece neznamená, že nemůžou i být jeho příčinou. Jakože... Já naprosto se stotožňuji s tím, že spousta emocí je vyvolaná nějakým poznáním. Vy třeba to, jak jste říkal s tou pistolí. Když tady bude pistol, tak podle toho, co vy o ní víte, nebo někdo o ní ví nebo neví, tak budou vaše emoce. Ale proč by ty emoce, které jsou důsledkem nějakého poznání, nemohly být taky vstupem pro nějaký jiný poznání? K čemu? Jako, co vám ta emoce říká, abyste to mohl považovat za poznání? Můžu na základě té emoce se třeba někam zaměřit a v tom poznání... Zaměřit se můžete, ale to, že se zaměříte, ještě není poznání. Možná se zaměříte na něco, a to byste měl dokonce, že když v situaci, kdy třeba se dostanete do situace, kdy vaše emoce je například v rozporu s tím, co vy racionálně si myslíte, že by mělo být, tak to je přesně ten okamžik, kdybyste se měl na tu emoci zaměřit, ale... No, není to poznání. Vy v ten okamžik musíte zapnout ten rozum a začít racionálně hledat, proč tam je ten rozpor mezi emocí a tím, co si myslíte. Nicméně ono se můžou stát, jakože to s tím hodně souhlasím, ale přijde mi, že se může stát obojí. Že můžu dojít k tomu, že ta emoce tam byla z nějakého důvodu, který mohl souviset s nějakou jinou situací, mohl mi to něco připomenout a vlastně se nemusela týkat tohodle. Ale taky to může znamenat opak a to je, že jsem měl logickou chybu v tom poznání a ta emoce mě na ní upozornila. Což znamená, že já vlastně přijde mi, že jako používání rozumu a emocí za mě není jako ten rozum nadřazený těm emocím, ale jsou to dva způsoby, jak s věcma pracovat. A ano, souhlasím s tím, že v momentě, kdy jsou v rozporu, tak je super se na to zaměřit. Ale nezaměřoval bych se na to jenom jako, hele, rozum má určitě pravdu a emoce se bude vždycky mýlit, ale zaměřoval bych se na to, hele, tady je rozpor, takže je taky možný, že já něco vím blbě a ta emoce mě na to upozorní. To je samozřejmě naprosto v tom, ale uvědomte si, že když vy se snažíte tenhle ten rozpor mezi emocí a nějakým závěrem svým vyřešit, tak to řešíte tím rozumem, ne tou emocí. No to jo, vy o tom musíte přemýšlet v ten okamžik. No to jo, ale já pak neříkám. To znamená, pak třeba zjistíte, že máte chybu v tom svém poznání, musíte ho předělat. Nebo zjistíte, že ta emoce teda vznikla zase z jiného chybného poznání, musíte předělat to chybné poznání, ale pořád vlastně to, co vytvoříte, je daný tím rozumem, to není daný tou emocí. To byl možná nějaký jako počáteční impuls, ale to poznání jste vytvořil tou myšlenkovou, rozumovou činností. No to jo, ale ta emoce byla třeba zásadním součástí toho procesu, té tvorby toho poznání. No, to byl jenom počáteční impuls. No ne, ona mohla během toho procesu se různě projevovat, že já třeba přece během toho procesu můžu tu emoci potřebovat různě zkoumat. Takže se přece může stát, že já se na něco narazím, ta emoce mě na to upozorní a teď odezní. A teď já se do ní třeba budu potřebovat různě vracet, budu se potřebovat jí znova třeba vyvolávat. No, ale vy tu emoci, abych tak řekl, v tom takovémhle modelu ji pozorujete a zpracováváte to, co vy vidíte, nebo nějakou introspekcí zjistíte, že... Tak to zpracováváte tím rozumem. Ten výsledek toho poznání je daný tím rozumem. Ta emoce, říkám, byla jenom nějaký jako počáteční impuls, který vás navedl k tomu, abyste teda nějakou introspekci dělal. Že? To mohlo by být i víc než počáteční impuls, ale dobře. mohla by být i jako přítomná v tom procesu, ale je pravda, že... Můžete ji opakovaně pozorovat, samozřejmě. Jo. Ale není... Ona z té emoce podle objektivismu byste neměl odvozovat závěr. Ten závěr byste měl odvozovat z toho poznání, z analýzy toho, z čeho ta emoce vlastně vznikla. To chápu. A teď může se samozřejmě ale stát, že já budu nějakým způsobem omezený zdrojema, třeba časovejma a podobně. A potom přece v nějakých okamžicích můžu dělat rozhodnutí, které budou založené na těch emocích a ne na tom rozumu. A nakonec se může ukázat, že to byla dobrá volba, protože prostě mám nějakou zkušenost, která mi říká, že tady je dobrý se orientovat třeba nějakou emocí nebo intuicí, i když to ještě nemám zpracovaný, protože jako tuším, že to je asi nějak blbě a přece není to, a může to být jako přece dobrá strategie, ne? Na tohle dokážu odpovědět ku podivu, protože přímo Peikoff v takovouhle situaci zmiňuje. On říká, samozřejmě, že pak, když se dostanete třeba do takového rozporu, tak a nemáte čas to vyhodnotit, no tak teda byste měl zvolit to, co vám říká ten rozum. A pak, a když nějaká tam kritická situace pomine, tak teda zpětně zanalyzovat, jestli to bylo dobré rozhodnutí, pokud nebylo, tak třeba napravit kroky a zjistit, proč ten rozum řekl něco jiného, než řekla ta emoce. A nějakým způsobem, když to rozhodnutí nebylo na základě té emoce, nebo měl byste se rozhodnout na základě toho rozumu, toho, co v té daný okamžik máte. Ale pokud vidíte ten rozpor a nemáte čas ho vyřešit, no tak se rozhodnete podle rozumu a někdy časem teda musíte pak zpětně si v tom udělat pořádek. No jo, ale to hrozně záleží, co jste za člověka, a umím si představit, že pro spoustu lidí tohleto je zjevně nefunkční strategie, protože máte lidi, kteří mají, převahu logiky nad nějakou intuicí nebo emocema, že prostě třeba jejich logika může být rychlá, pohotová a hodně dobře fungující a jejich přístup k emocím a kontakt s emocema může být různě vachrlatej. A tam bych určitě asi řekl tohle a já mám k tomuhle tomu spíš blíž. Ale potom můžete mít lidi, kteří třeba jejich rozum může být třeba pomalejší nebo chybovější, ale zase můžou mít dobře nastavenou intuici a můžou mít skvělý kontakt s emocema. A přece takovýmhle lidem v tu chvíli, kdy tam mají ten rozpor, nemůžeme radit, ať používají ten rozum, zejména proto, že by to bylo i v kontradikci s rozumem, protože já, když bych se na to podíval zvenku, tak bych si řekl, jako i čistě statisticky pro toho člověka bude lepší použít tu emoci. Takže přece já nemůžu dát tu radu univerzálně. Já třeba věřím tomu, že pro většinu objektivistů tohle to bude platit, protože to budou spíš lidi logicky smýšlející. A když máte lidi, kteří třeba jako nemají tak velký rozumový kapacity, ale mají třeba velký intuitivní a emoční kapacity, tak pro ně přece bude lepší se na první dobrou v tom rozporu řídit tou emocí. Pokud se nestihnou nějakým způsobem racionálně rozhodnout, nebo to ani nejsou schopní, ale podstatný je, že vy vlastně, když máte dobře nastavený to svoje poznání, ten model, nějaký, řekněme, mentální model v té hlavě, no tak ty emoce pak jsou správný. Nemáte tam ten rozpor. Že? A já teď mluvím jenom o situaci, že ten rozpor je. No, tak tam prostě, abych tak řekl, používáte to, co v rámci daného času můžete použít. Jo, pokud samozřejmě ten člověk je vysloveně pomalejší a neschopnej toho jako dřív než za 2 hodiny analyzovat. To jsem úplně nemyslel, jo, to je extrém. Pak se asi rozhodneme podle té emoce, protože nic jiného k dispozici v ten okamžik nemáš. O tom nemluvím. Já mluvím o tom, že má k dispozici obojí, ale ze zkušenosti ví, a nemusí mít to takhle zvědoměný, může to mít čistě jako zase na bázi ty intuice, ze zkušenosti ví, že mu líp radí ty emoce než ten rozum. A on může mít k dispozici obojí a má tam rozpor. Jo? Takže teď se bavíme jenom o situaci, kdy je k dispozici obojí a je to v rozporu. A bavíme se o tom, že máme lidi, kterým většinou ten rozum dá lepší radu než ta emoce a pak je to jasný. Ale já mluvím o tom, že máme lidi, kterým ta emoce bude dávat lepší rady než ten rozum v danou chvíli. A já určitě souhlasím s tím, že je pak dobrý řešit ten rozpor. Ale to, co se tady snažím rozporovat, je ta rada obecně, když mám rozpor a nemám čas použít rozum, protože si myslím, že tam to bude hodně záležet na tom, co jsem za člověka. Jak bych na tohleto odpověděl. Prostě objektivismus vám říká, používejte rozum, když to jde. A bude vás vlastně přesvědčovat nějakým způsobem, že v dlouhodobém horizontu řídit se podle emocí vás dovede do pekla. Samozřejmě, pokud ten člověk jinak je jako silně schopný, tak ty emoce třeba velmi často prostě budou správný, protože si nastavil, předtím věnoval tu intelektuální práci tomu, aby si teda ten mozek nastavil a ty emoce skutečně neříkali nic falešného. No to je, za mě přesně tohleto jakoby asi možná jeden z hlavních problémů objektivismu, že si myslím, že objektivismus bude hodně dobrý pro určitý typ lidí a řekl bych, že pro mě asi, že já taky spíš do toho typu lidí spadám, ale že potom budu mít spoustu lidí, pro který tenhle ten způsob nebude tak funkční a že vlastně potom to může být v nějakém způsobu zavádějící, protože ten člověk si ty emoce může nastavovat i jiným způsobem, než jako tvrdou intelektuální prací. Pak se ale podle objektivismu nastaví špatně. Já vím, ale... Pak se chová iracionálně a dřív či později realita ho dostane. No ale... Takhle na to objektivismus kouká. To znamená, tam pro objektivismus není... Abych tak řekl, samozřejmě já říkal jsem, že používat rozum je braný, jako že je to volba, ale pro objektivismus, to bych řekl, není, abych tak řekl, úplně dobrovolná volba. On prostě tvrdí, že pokud se rozhodnete, uděláte tu volbu, že mozek nebo rozum nebudete používat, no tak to nedopadne dobře. Jo, no tohle to je přesně to, co mám s objektivismem vlastně za problém, že s tímhletím závěrem jako nesouhlasím s jeho univerzální platností. Myslím si, že určitě bude pro řadu jedinců přesně tohleto platit, ale myslím si, že není univerzálně platný. Tady se obávám, zase narážíte na moje limity, protože teda nejsem filozof, ale rozhodně minimálně v ty Peikoffově knížce tam budete mít jako desítky stránek, které budou argumentovat takhle a mě to přesvědčilo, jestli... Mně se líbí rozhovor s váma, protože mám pocit, že to díky vašim vysvětlením začínám chápat. Já neříkám, že s tím souhlasím, ale vlastně je to pro mě hodně cenný proto. A já jsem to, už když jsem četl ten váš článek, tak mi přišlo, že nějak mluvíte jako mojí řečí v tom smyslu, že když jsem o tom třeba mluvil s panem Kinkorem, tak to, co říkal, pro mě bylo hodně těžce srozumitelný. To, co říkáte vy, pro mě srozumitelný je, což neznamená, že s tím nutně souhlasím, ale vlastně jsem rád, že mě to vlastně v tom posouvá a že se díky tomu v tom můžu orientovat. Já bych se možná ještě nakonec, jestli nechcete něco k tomu ještě dodat, co jsme říkali. Měl jsem určitě spoustu plánů, ale už se mi to vyšumělo z hlavy, takže... Já mám dvě věci. První jsem ještě chtěl otevřít to arbitrární tvrzení, protože to bylo vlastně to, co mě zaujalo v tom vašem článku. Protože pan Kinkor to nějakým způsobem... prostě definoval ty arbitrární výroky. Já jsem mu dokonce, nevím, jestli jste viděl ten druhý rozhovor. Neviděl. Jo, tak v tom druhém rozhovoru jsem mu dokonce řekl to, co jste psal v tom článku. Psal jste mi, že to vysloveně odmítl. On řekl, že to odmítl, řekl, že to tak prostě není. Ale mně to, co jste v tom článku psal, dávalo smysl a to, co říká pan Kinkor, mi smysl nedává, byť to jako neznám, ale to, co říkáte vy. Takže co je podle vás teda arbitrární výrok? Já se vrátím, už jsem trošku, myslím, o epistemologii, mluvil o tom nějakým, řekněme, hierarchický struktuře. No ta epistemologie byla to, čím jsem to chtěl vlastně zakončit. Takže podle objektivismu ten náš, právě ten pojmový aparát, to, s čím ten rozum potom může pracovat a nějakým způsobem nad ním se skládá že z nějakých takzvaně pojmů, v angličtině to myslím koncept, pan Kinkor to přeložil jako pojem, což je určitá integrace, každý ten pojem, nebo ty základní pojmy teda, je určitá integrace něčeho, nějakým způsobem sobě podobných entit, nebo nejen entit, tam se používá slovo existent, tím jsem na mysli i třeba vztahy mezi, nebo nějaké charakteristiky, atributy, prostě všechno, co v tým nějakým způsobem v té existenci vidíte. A vy najdete nějaký, který nějakým způsobem jsou sobě podobný a integrujete ho do jednoho pojmu a ta integrace jakoby probíhá stylem, že řekněme zapomenete některé jakoby konkrétní hodnoty. Takže třeba neřešíte velikost, řešíte, že to má nějaký podobný tvar, který je k sobě blízký, ale neřešíte, jestli je to malý, velký, nebo nějakým. No a tyhle ty pojmy, ta první kategorie teda pojmů, a to je to, o čem se obvykle baví malí děti, že, protože ty nic jiného, než na to, co vidějí, nebo na co si šáhnou, vlastně ještě neznají. tak je takový, jakoby, je takový základ, z kterého potom teda můžete vytvářet další abstrakce, kterým zase už si vezmete třeba, že některé ty pojmy, ty zase vezmete jakoby ty jednotky, které zintegrujete do jednoho. To už jsem ale říkal, že? No ne, ale jakože tak, takže třeba když to řeknu na příkladu, tak prostě mluvím o tom, že když mám židli, stůl a skříň, tak z toho udělám pojem nábytek. To můžete udělat, ale primárně uděláte ty pojmy židle, stůl, skříň. Jo, vlastně, že napřed všechny ty židle jsou objekty židle a já vím, prostě v životě jo. Vidíte desítky židlí, tak z toho ten váš mozek teda usoudí, že a ty židle nejsou stejný, že jsou různý, ale vy v nich najdete nějakou společnou podobnost, z který vznikne ten pojem, pojem židle. Ten pojem nábytek v tomhle případě podle mě už je vlastně abstrakce, kterou teda uděláte. Jo, no, to jsem právě, o tom jste teď mluvil, že vlastně pak, jakože napřed jako to malé dítě si teda udělám pojem židle, udělám si pojem stůl, udělám si pojem skříň. A potom to, co jste říkal dál, že z těch pojmů tvořím další pojmy a to je příklad třeba ten pojem nábytek, který udělám z těch pojmů židle, stůl, skříň. A objektivismus se právě jako by to poznání v té hlavě, co se udržujeme, představuje v té takovéhle, řekl bych, hierarchické struktuře, to začínající těma nějakýma pojmama, a pak už z toho máte nějaké větší tvrzení nebo něco, ale podstatný je, že je hierarchický. A vlastně objektivismus samozřejmě potřebuje znát, co je to slovo objektivní. A pro objektivismus to objektivní je určitý vztah mezi tím, řekl bych, mentálním modelem, to, co máte v té hlavě, a realitou. A objektivní znamená, že to, co vy si v té hlavě myslíte, jako uvažujete, tak je v souladu, není v rozporu s realitou. Přičemž de facto vlastně objektivismus, pojem, slovo logika, vlastně tím určuje, že je to metoda, kterou ten váš rozum používá pro zpracování těch dat, aby zůstaly objektivní. Takže Ayn Randová to označuje, že je to umění bezrozporové identifikace, což je vlastně jedna část toho objektivní, to znamená, jakýkoliv nový poznání, který získáte, tak ho musíte porovnat vlastně s celým tím kontextem poznání toho, všechno, co znáte, jestli to k sobě sedí. Že? To znamená, vždycky ten kontext, v rámci toho kontextu musíte udržovat tím všechny ty pojmy a další tvrzení a tohle musíte udržovat bezrozporný. To je jakoby jedna část toho, jak si udržovat objektivní, a druhá část toho objektivní je, že vy vlastně taky u každého toho nového pojmu nebo s čím pracujete, musíte udělat redukci. To znamená právě jakoby zpětnou cestou v té epistemologické hierarchii a musíte se dostat k těm primárním pojmům, které vznikly tím, jak se to jmenuje, tím smyslovým vnímáním. A takže takhle si vlastně představuje objektivismus ten pojem objektivní. Jo. Není to nějaká divná, ale prostě je to vztah. Ale ten pojem objektivní a mimo jiné teda znamená, že ale ne všichni ty lidi musí mít stejný, nebo oni ani nemají tu stejnou mapu těch pojmů, protože třeba v závislosti na tom, že každý třeba vyrost někde jinde a když někdo třeba vůbec nikdy neviděl židli, tak nemohl si udělat pojem židle. Což znamená, že ta mapa hierarchická těch objektů bude v každý mysli trošičku jiná, že? Bude, ale když žijete v jedné společnosti, tak se na těch, aspoň na drtivých většině těch pojmů, aspoň těch základních se dokážete shodnout. Ano, některé ty kulturně blízký si budou podobný, ale předpokládám, že žádný dvě nebudou úplně stejný. Ne, takže bude každý člověk mít individuální svoji mapu. Vy vlastně to porovnáváte, abych tak řekl, v kontextu svýho poznání, toho, co vy máte v té hlavě. Hezký by bylo, kdybyste to dokázal porovnávat v kontextu lidstva, jenže prostě každý má ten rozum má svůj, že ten to je jakoby věc každého člověka, nedokážeme to myšlení sdílet. Jasný. Takže musíte si to porovnat v tom svém kontextu. Což je ale zase z hlediska, a to bych jako spíš pro diváky, a mě to teď vlastně taky napadlo, z obecného hlediska matoucí, protože člověk by řekl, že tohle je subjektivní, protože každý ten člověk, jakože já chápu, že to jako objektivisti tomu říkáte, že tohle je objektivní, ale vlastně mě jako první tam napadne slovo subjektivní, protože každý má v hlavě jinou mapu pojmů, kterou nějakým způsobem mapuje na tu realitu a ona odpovídá tomu jeho poznání reality, ale protože každý pozná jiný kus té reality, tak má jinou tu mapu. Tu mapu má jinou, ale tam řekněme dva lidi, kterým když bychom vzali jejich průnik, tak pokud ten průnik toho, co oba mají stejný, oba udržují v souladu s realitou, tak to musí být stejně. Jo, to znamená, jak jste třeba říkal, když by to byla nějaká divná civilizace nebo nějaký mimozemšťan, tak ten samozřejmě spoustu pojmů v hlavě nemá, ani nevytváří, nemá k tomu důvod. Dokonce taky vysloveně Ayn Randová někdy zmiňuje, že prostě pojmy vytváříte, když je potřebujete, že? A ne tím, jako, že byste je nějak dostali nějakým vnuknutím najednou veškerý vědění všeho míra. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. No, bavili jsme se o tom, že ty pojmy vytváříme, když je potřebujeme a že různý lidi mají ty různé mapy těch pojmů na tu realitu. Takže každý člověk má svoji celkem unikátní mapu pojmů. Ona právě není unikátní, dokud ji udržujete objektivní, to znamená, to objektivní, říkám, je vztah mezi tím, co máte v hlavě a tím, co je realita. No tak pokud se od té reality oba dva neodchýlejí, tak musí... No to si myslím, že právě, že ne. Konkrétní pojmy musí mít stejný, že jak by mohly být jiný? No ne, teď říká, že každý má ty pojmy úplně jiný. Ne, třeba... Nemá úplně jiný. No ne, dobře, úplně jiný ne, ale ne, jinak. Nebudou tam dvě... Ten kontext poznání každého člověka je jiný. Takže bude mít jiný pojmy, i když nějaký části se budou... Bude tam nějaký průnik, ale taky tam bude nějaký neprůnik. Takže tam... Což znamená ale, že teda nebudou pravděpodobně žádný dvě stejné mapy pojmů. No úplně dvě stejné mapy pravděpodobně ne. Čili se bude čekat, že má svoji jinou, ale můžou mít průniky a mají průniky a zejména čím jsou si kulturněji blíž, tím větší ty průniky jsou a čím jsou si kulturněji dál, tak tím menší ty průniky jsou, ale předpokládám, že protože jsme nějak lidi, tak tam ty průniky budou stejně i napříč všema kulturama. Jako, u některých věcí určitě, že jo. No, pozorujete stejné věci, že jako pojem pták bude pravděpodobně, my budeme mít stejný jako každý nějaký Indián, že jo, někde v Amazonii, že. No dobře, a teď... A to i přesto, že jsme k němu dospěli vlastně přes jiný ptáky, že jo, jako reálný, ale... Jo, ale máme tam ten stejný, jo, jasný. Jo, to dává smysl. A nicméně třeba mimozemšťan na planetě, kde by ty ptáci vůbec nebyli, tak ten pojem nebude Ten pojem mít, vůbec nebude znát, někdy ho neviděl a pokud by si ho on do své hlavy potřeboval nějakým způsobem, tak to znamená, že nás navštívil a my tady najednou viděl ptáky. Jo. A teď teda dobře, takže tohle nějak, jako, tomu nějak rozumím, přičemž ale jako asi nejde teda říct, což mám pocit, že pan Kinkor v jedný z těch debat řekl, že ty to máš špatně, tu mapu poznání udělanou, protože já to nemůžu vědět s jistotou, já si to můžu myslet. Ne, můžete to říct. Když právě najdete ten rozpor mezi realitou a tím, co ten dotyčný, samozřejmě mu neprohlídnete jeho mapu, ale on něco na základě ní říká. No. A pokud najdete ten rozpor mezi tím, co on jako vám sděluje a realitou, no tak pak má tu mapu, pak má tu strukturu špatně. Jo, a nemůžu to na jistotu vědět, jo? Protože se to ještě mohlo ztratit v tom, co on mi říká, v tom, jak já jsem mu porozuměl, v tom, jaký slova kdo přiřazuje kterým pojmům a tím pádem to... Tím se dostáváte k tomu, proč objektivisti používají někdy divný významy slov, protože oni jim přiřazují ten význam, který podle nich ten pojem má mít. Jo. No dobře, a to by mě ještě taky zajímalo, ale ještě teda, když jsme u té epistemologie, tím jsem chtěl skončit a já tam k tomu budu mít ještě nějaké otázky. První je ta arbitrárnost. K tomu jsem se chtěl dostat, proto jsem o tom mluvil. Tak arbitrární výrok znamená, že není ukotvený k realitě. To znamená, vy mluvíte o něčem, co samo nevzniklo, ani tom nemá nějaký řetězec postupných nějakých abstrakcí od těch, jak bych to řekl, těch věmovém, té první úrovně těch pojmů vzniklých smyslovým vnímání. Čili arbitrárně je to, co nejde redukovat na smyslový věmy. Já bych to tak řekl, s tím se myslím pan Kinkor úplně nestotožněl, ale ten popis toho, že to není ukotvený v realitě, že to znamená, nemá to žádný, nevychází to z něčeho, co jsme nějakým způsobem odpozorovali, tak takhle to aspoň Peikoff definuje v té knížce. Jo, a je ale jedno, jestli to co právě říkal pan Kinkor, je, že to bude záviset na tom konkrétním člověku a že ten stejný výrok od jednoho člověka může být arbitrární a od druhého ne. Ale podle toho, co říkáte vy, tak ten výrok prostě arbitrární je nebo není podle spíš mýho poznání, než podle toho, kdo to říká za člověka. Tak vy samozřejmě, když vám někdo něco řekne, tak to porovnáváte Jo, v rámci svého kontextu poznání, protože samozřejmě neznáte, nevidíte do hlavy tomu kdo to řekl, takže to porovnáváte, ale zase, že pokud se budete bavit s někým o něčem, no tak minimálně byste měli mít aspoň ten průnik, který se toho týkám, že jako společný, že musíte se bavit o něčem, co znáte oba. A teďka by mě ještě zajímalo vztah mezi pojmama a slovama. Já chápu, proč, jakože teda pojmy budeme mít do nějaký míry podobný, i když každý má jiný, ale tak hodně se jich bude překrývat, ale potom teda já těm pojmům můžu přiřazovat různý slova. Dokonce nejen slova, ale i definice. Ten pojem v objektivismu je vlastně, řekněme, nějaká mentální entita, něco, co si vytvoříte v hlavě, která vlastně jakoby nějakým způsobem shrnuje všechno, co o tom pojmu jste dokázal zjistit, a dokonce podle objektivismu do toho patří i to, co jste ještě nedokázal zjistit. Ještě jednou, prosím. Že prostě je to entita, která shrnuje všechny atributy nebo prostě všechno, co o tom dané věci dokáže, znáte, ale i to, co vlastně jakoby teoreticky, co ještě neznáte, co jste ještě nezjistil. To je vlastně jakoby, řekl bych, pomůcka nebo ochrana tomu, když vy se jako zjišťujete nový, jako zpřesňujete to poznání. Jo, malý dítě vidí kočku, o ní vlastně nic neví, pak ji časem poznáte, začnete ji nějakým způsobem, tak vlastně furt je to stejný pojem, protože vy tam doplňujete... Změní ten pojem tím, že já poznám víc o tom, tak už to není jiná kočka, ale je to furt ta stejná. Je to pořád ten stejný pojem. A jak byla otázka? Ježiš, teď jsem ji zapomněl. Mě ta kočka, mě se to líbilo s tou kočkou. Měl jsem otázku... Jo, slova, už vím, už si vzpomínám. Jo, takže ten pojem je to, co máte v té hlavě. A to slovo, to už je taková jako třešnička na dortu. To je nálepka, který tomu pojmu dáte, můžete dát. Ne každý pojem nutně musí mít slovo. Některý se řeší opisem. Některým možná o nich jenom můžete uvažovat a vůbec si nepojmenujete. No a ale potom teda je na mě, jak si to pojmenuju, ne? Nebo jako, chci si to pojmenovat tak, abych se dorozuměl s lidma, ale není nějaký, jakože mně přijde, že řada objektivistů tvrdí, že nějaký slovo pro nějaký pojem je to správný a nějaký slovo pro ten pojem je to špatný. Ale to podle mě z ničeho neplyne, ne? Já bych to neřekl takhle. Já bych spíš řekl, že vy, když už tomu pojmům, a nejen vy, prostě v nějakém, řekněme, společensky se mu nějaký slovo přiřadí, tak pak řešíte, co ten pojem vlastně jako správně má být, ale ne, že slovo je správný, ale ten pojem, aby byl správně. No dobře, ale pak potom teda tady máme takový ty rozpory, jakože co je egoismus, co je altruismus a podobně, a tam si myslím, že třeba jako budete mít se spoustou lidí společný pojmy, ale budete jim přiřazovat jiný slova. Vy nemáte společný pojmy, máte společný slova. No ne, já teď mluvím o tom, že máte společný pojmy a nemáte společný slova, protože třeba pro mě, to, čemu vy objektivisti říkáte altruismus, já sám podle mě říkám obětování. A nepoužil bych slovo altruismus. A myslím, jakože, já samozřejmě nemůžu vidět, co máte v hlavě, ale přijde mi, že z toho, jak čtu nebo poslouchám objektivisty, tak tam, kde říkáte altruismus, tak mně přijde, že ten pojem já mám v hlavě taky, ale tomu pojmu říkám obětování. To ku podivu docela s objektivismem souzníte, protože to je způsob, kterým se altruismus popisuje. Ano, ale já bych nepoužil to slovo altruismus proto. Že vlastně v tuhletu chvíli já bych třeba pro to obětování nepoužil slovo altruismus. Ani ne tak, protože mě by to nějak vadilo, ale protože mi přijde, že to je hrozně zavádějící, když bych s někým mluvil. Takže vlastně jako proto, čemu já řeknu obětování, bych já nepoužil slovo altruismus. Ono by to přesně mělo být teda sebeobětování. Jo, takhle. Ano. Ale jako... ano, Ayn Randová prostě předpokládám, že nějakým způsobem se koukala, co jako všechno lidi označují za altruismus, a pravděpodobně tomu našla tenhle ten společný význam. Ale jinak jako primárně ten pojem altruismus je nějakým způsobem zase odvozený prostě z těch objektivistických myšlenek. Že? Jo, ale potom to, co se snažím teďka dopátrat, je, že mi přijde, že to, jaký slovo pro to použiju, nemůže být objektivně správně ani špatně, že prostě mám nějaký pojmy a že se může v pohodě stát, že budeme mít stejný pojem, který každý budeme označovat jiným slovem. Ne, dobře, může se stát, že můžete, ano, to se může samozřejmě stát, že budete mít stejný pojem, to je konec konců jednoduchým, že jo, mezi češtinou a angličtinou, to je velmi jednoduchý příklad. A samozřejmě i v obráceně, že máte stejný slova pro různý pojmy. Stává se to, je prostě pak si to musíte jako ujasnit, o čem vlastně každý mluví. Nicméně to, co říká řada objektivistů, je, že je objektivně správně používat nějaký slovo pro nějaký pojem. Ne, slovo objektivně, oni mluví o tom pojmu a jako bych řekl, že není nějakým způsobem podstatný, jakoby, že není správný slovo, je správný pojem, ale samozřejmě když to slovo máte a n lidí ho má v nějakém významu, tak objektivismus vlastně jakoby ho použije pro ten svůj pojem, který podle něho jakoby odpovídá tomu, co vidí v těch dalších významech. Že? Nebo asi jsem to neřekl dobře, bojím se, že za tohle mě vaši posluchači. Ne, já myslím, že ne. Mě by ještě zajímalo třeba, když je potom spor o umění, jo? Tak třeba... Ano, do toho bych nerad zabrušoval, už tady bylo. Dobře. Ale... Ne, já jsem to chtěl s epistemologií. Já jsem teď nechtěl mluvit o... nechtěl jsem teď řešit tu vrstvu umění, ale chtěl jsem epistemologicky se zabývat pojmem umění, nebo slovem umění, který odkazuje na nějaký pojem. Tak prostě objektivisti mají nějaký pojem, pro který používají slovo umění. Já ten pojem asi nějak chápu, když s ním mluvím, ale sám používám slovo umění pro jiný pojem a myslím si, že ten pojem, pro který používám já slovo umění, je jako spíš se bude blížit k většinovému a teď ale když já teda řeknu, tohle je umění, tak pan Kinkor mi na to řekne, ne, tohle umění prostě není, ale on podle mě adresuje jiný pojem tím stejným slovem než já. Pravděpodobně ano, adresuje jiný pojem, ale on po vás by vlastně v tenhle ten okamžik taky měl chtít, abyste teda opět mu vysvětlil, odkud jste ten pojem vzal a jestli to není jenom nějaká plovoucí abstrakce bez navázání k té realitě. Proto některým právě pojmem objektivismus považuje za správný, protože on si je odvodil nebo je ukotvil k realitě a podle něho, takže já sice nevím, jaká je objektivistická definice umění, ale prostě k nějakému závěru takovýmhle došli. No a vy, když budete mluvit taky o umění, ale není to ten samý pojem, to znamená, je to jiný pojem, opravdu v té hlavě máte na mysli něco jiného, tak ale buď tam chybí, nebo z našeho pohledu pravděpodobně, když teda jako stojíme, nebo objektivisti, když stojí zatím, tohle je umění, tak vám taky chybí právě ta cesta k té realitě, u toho vašeho pojmu. Ne, ten můj pojem umění, jakože já nemám umění úplně přesně zadefinováno, jakože že bych to dokázal jako úplně přesně popsat, ale přijde mi, že umění je především to, co člověku něco probouzí a nutí ho třeba k zamyšlení. A to, co mi říkal pan Kinkor, nebo asi i Luboš Zálom, že umění je to, co zobrazuje nějakým způsobem naší realitu takovou, jaká je. Mi přišlo, že je ta objektivistická definice umění, takže oni třeba neuznávají abstraktní umění ve smyslu, jakože když někde udělám něco, co je prostě červený čtverec, tak řeknu, tohle to není umění. A já si třeba teďka jako, pokud bych umění říkal, bych přistoupil na ten jejich pojem, tak se s nima vlastně shodnu, protože pokud umění je to, co má jako co nejvěrněji zobrazovat realitu, tak to asi není, jako, ale na druhou stranu já můžu mít pojem umění, který je širší a který vlastně jako může tam spadat ještě něco dalšího a můžu mu říkat umění taky. A myslím si, že většina lidí to takhle má. A řekl bych, že je spousta sporů mezi objektivistama a jinýma lidma, nejenom mnou, který to zajímá a snaží se to pochopit, je právě v tom, že oni mají nějaký slovo, tím označují nějaký pojem, ostatní lidi tím stejným slovem označují jiný pojem a oni se moc nesnaží o to říct, hele, tak máme jedno slovo pro dva různý pojmy a říkají, vy to máte špatně, což potom způsobuje to, že ty lidi se většinou nasadou a nechtějí s nima o tom mluvit. Tam znovu vlastně jakoby zpětně to, co jsem říkal, vlastně abyste v uvozovkách obhájil ten svůj pojem, tak musíte udělat tu redukci nějaký, jo, takže já neznám ani ten objektivistický, tu definici toho, co je umění, neznám samozřejmě ani tu vaší, takže se k tomu osobně neumím vyjádřit. Jo. Když se vrátím třeba k tomu červenému čtverci zrovna, tam si myslím, že to třeba byl opravdu jenom osobní názor pana Kinkora. Myslím si, že s objektivismem to moc nesouviselo, že on to za umění nepovažuje. Protože třeba zrovna shodou okolností moje máma teď chodí na nějaké přednášky třetího, něco takového, a vím, že na podzim tam právě tyhle abstraktní abstraktní umělce probírali, a ta profesorka, co jim to přednášela, tak opravdu začala někde někém a postupně ukazovala, jak to vyplývalo, co z toho, až došli k tomu červenému čtverci a mělo to nějaký význam. Takže já klidně, jak říkám, neznám ty definice, ale z mého pohledu já klidně dokážu připustit, že červený čtverec na bílém pozadí může být umění, pak když zatím je nějaká takováhle... Tak to ona vždycky jako je... Jakože... No. Prostě i stejně tak pisoár vystavený na výstavě je přesně to, o čem pan Kinkor říkal, že o umění v žádném případě, a já si myslím, že přesně ono zatím něco jako je, že prostě ono to mělo nějaký smysl, že on to tam dal z nějakého důvodu, který byl prostě, že v té době to bylo pohoršující a podobně, takže zatím bylo něco prostě, a mě teda vlastně i milé překvapilo, a tím to klidně můžeme pomalu zakončit, že vlastně ten váš pohled na to, co je objektivistické umění, je mnohem méně rigidní, než jsem se setkal s jinými objektivisty, který automaticky prostě tvrdí, že cokoliv je abstraktní, jako to, čemu se říká abstraktní umění, tak podle nich jako není umění. A vy jste k tomu vlastně dodal to, že pokud zatím, a když to teď řeknu, nevím, jestli jste to tak řekl, a jestli jsem nějaká myšlenka, takže to umění může být, což já si myslím taky. A myslím si, že za jako tím, jako těma uměleckýma dílama, které prostě nejsou jenom jako vizuální věrnou kopii reality, co nejlepší, tak za těma samozřejmě ty myšlenky vždycky jsou, a mě třeba baví je poznávat a rozkryvat. A za mě jako, to je jedna z těch krás toho umění, takže možná dokonce by to i z toho objektivistického pohledu zapadlo do pojmu umění. No, říkám, já nedokážu posoudit, co podle objektivismu je umění, protože jsem se to prostě ani nesnažil pochopit, ale jsem ochotný připustit, že prostě zrovna tohleto umění je, protože zatím opravdu něco může být, a třeba to není v rozporu s tou objektivistickou definicí, to prostě nevím. Já vám moc děkuji za rozhovor, vlastně se mi líbí, jak nedogmaticky, podle mě nedogmaticky k tomu přistupujete, i taky to, že jste jeden z mála objektivistů, který často říká podle mého názoru, nebo já to vidím tak, a ne je to tak. A chci se zeptat, jestli chcete ještě něco říct třeba divákům, protože mi přijde, že já nevím, jak budou reagovat, ale z toho, jak je znám, bych řekl, že tohle podání objektivismu pro ně bude výrazně přijatelnější než ty všechny, co tady byly před váma. Takže jestli je něco, co byste chtěl jim říct, třeba když je to pro vás nástroj, který je dobrý, tak k tomu můžete nějak přiblížit. Už mě asi nic nenapadá. A nechcete si udělat nějakou reklamu nebo cokoliv? Ne, dobrá, tak jo. Tak já vám teda moc děkuju, že jste přišel, snad to pro vás nebylo moc velký utrpení. Bylo? No, tak já jsem sociofobní, takže pro mě trochu těžký, ale... Tak a vydal, ale bylo to doufám egoistický a nealtruistický. Takže vám děkuju, že jste tu byl. Vám, vážení diváci, moc děkuju za pozornost, mně to přišlo super, a budu rád, když napíšete do komentářů, co si o tomhle rozhovoru myslíte, protože za mě je to pecka a já mám teď jako spoustu materiálů na přemýšlení a já hodně těch rozhovorů dělám hlavně pro sebe a tohle je přesně jeden z těch. A já doufám, že vás to zaujme tak podobně. Pokud se vám to líbilo, tak dole pod videem najdete bitcoinovou, litecoinovou adresu a bankovní spojení, kam nám můžete poslat peníze, a to skutečný peníze nebo nějaký shitcoiny státní. A tak je tam adresa opristavu.urza.cz, kde můžete zjistit, jak nás podporovat každý měsíc, což je asi nejlepší forma podpory, protože ty peníze potom můžeme líp plánovat. A pokud peníze nemáte nebo nám je nechcete dávat, tak nám můžete dát buď odběr, to tady někde v rohu dole, zakliknete tlačítko odebírat ten kanál a ono potom někteří lidi sem přijdou, čím víc odběratelů to bude mít, s tím už jsem se taky potkal, i když většina jich chodí tak ze zájmu. A stejně tak můžete tohleto video šířit a můžete třeba na sociální sítě nebo svým známým skopírovat ten link a poslat jim to video, aby se na to podívali a třeba je zaujmou i další videa Svobodného přístavu. Takže tohle všechno pro nás můžete udělat, protože když nás budete sdílet, když nás budete dál sledovat, když se budete mít rádi, budete se mít krásně a užijete si večer nebo den, mějte se krásně. Shledanou.